Dámy a pánové, dobrý večer. Vítejte už při druhém setkání na fakultě strojní pod heslem Jak jsem začínal. Dneska teda vítáme mezi náma pana Karla Janečka. O tom, co pan Janeček je, určitě si přečtete všude, možná na internetu. V mých očích je to přítel adrenalinu a co asi málo kdo víte nebo netušíte, je to generální partner naší formule Student City UKT, kdy on těm rychlým autům má blízko a měl jsem to čestný zažít jeden vítěz z formulí a myslím si, že to, co si dovolil z formulí pan Janeček, asi to je každý trojce, takže já bych to tady rád přivítal a současně bych chtěl rád poděkovat klukům z klubu, že zase máte tady takovou zajímavou osad. Takže tady malinká pozornost. Jo. Vydáno u příležitosti 150 let červenou té obrázky Prahy. Vítejte na fakultě strojní. Děkuji. Takže ještě jednou dobrý večer, já bych vás chtěl také přivítat, to jménem studentského klubu, jak jsem začínal. Teď v úvodu bych se chtěl poděkovat panu děkanu Řezničkovi za spolupráci na škodání této akce a především za zapůjčení tohoto sálu, který je mimochodem úplně tím největším, co na ČVUT je k dispozici. Mám obrovskou radost, že jste ho svou účastí takto snadno pokořili. Já to nechci prodlužovat, takže jenom krátce k organizaci dnešního večera. První část bude mít slovo pan Janeček, čím ho ještě jednou mezi námi vítám, a druhá část večera bude věnována vašim dotazům. Už jen poslední technická. Ze zkušenosti z minulé přednášky jsme preferovali, kdyby ty dotazy mohly být bez mikrofonu, protože to posílání mikrofonu strašně zdržuje. Takže jestli ten dotaz prostě vykřičíte, pan docent je žijoucím důkazem toho, že to lze určitě tady ta místnost, a my ho po vás potom případně zopakujeme, aby slyšeli i ty lidi, co sedí za vámi. Takže mi nezbývá, než vám popřát příjemný večer. Dobrý večer, děkuji vám, že jste přišli, děkuji organizátorům za pozvání a je pro mě velká radost zde být a také se docela těším, protože už hodně povídám takhle technicky o demokracii 2.1 a tak a tady to je, vlastně to povídání bude i o ničem jiné, o těch začátcích a to už jsem dlouho nepovídal, takže snad to bude zábava i pro vás. Tak o těch začátcích. Já jsem začal jako malé dítě, když být matematik, to už jsem nikde říkal. Vlastně ve svých 5 letech jsem věděl, že mě baví přemýšlet a že mě zajímala čísla. Řešil jsem, proč na tom teploměru jsou taky záporná. Pamatuju si, jak mě táta vysvětloval teda záporná čísla. A to mě prostě bavilo a to mě nikdy nepustilo. A vlastně v tomto smyslu ten můj přístup nebo ty moje přání jsou takové nestandardní, protože, jak jsem říkal, já jsem již od malička chtěl být matematik. A bylo pouze krátké období, velmi krátké období toho, když jsem chtěl být něco jiného. A to bylo období, kdy rodiče předělávali nebo vlastně stavěli barák v Plzni a my jsme se jako malé děti tam taky byli, pomáhali kátrovat písek a takové věci. A to si pamatuju, že bylo období, kdy jsem chtěl být zedník. Ale to bylo pouze skutečně asi půl roku. Takže když pominu tohle, tak já jsem, moje životní dráha byla v tomto smyslu jaksi jednoznačně určená. Na základní školu jsme vlastně nastoupili na základní školu v Praze, protože naši se zrovna přestěhovali do Prahy, akorát do mé první třídy. A od třetí třídy mě dali na mě dali na jazykovou základní školu, kterou považovali za to nejdůležitější jazyky a tak dále. No, ano, já chápu, jak to mysleli, ale já jsem s tím nesouhlasil. Bohužel jsem tady nemohl dělat, přece nic dělat, bylo mi přece jenom asi 8 let. Ale já už jsem v té době věděl, že chci dělat matematiku.
A naštěstí teda, naštěstí základní škola, na kterou mě dali, základní škola Lupáčová, byla na Praze 3, byla skvělá. Hlavně tam byla skvělá matematikářka po tom druhém stupni, učitelka Lajčíková, jim to, tímto mohu vzdát kredit, když jsem ještě, myslím, neudělal veřejně, nejsem si jistý. A to byla učitelka, která vlastně uměla přirozeným způsobem aplikovat to, co bychom nazvali moderní metody výuky, a la Montessori metody, kdy každé dítě, nebo ne každému, ale snaží se tím dětem vlastně vyhovět v tom smyslu jejich přístupu, dávat jim příklady podobné obtížnosti. Mimochodem, paní Lečíková byla také učitelka, jak se nedávno dozvěděl, Daniela Landy. A což je poměrně vtipné, protože jsme se o tom bavili, a on mi říká, jak to bylo přesně naopak, že on byl ten, který byl vyloženě antimatematik, že prostě matematika byl pro ně to nejhorší, tak její přístup k němu byl takový, že ho dala vedle toho nejlepšího matematikáře, aby od něj mohl opisovat. Tak přístup ke mně byl trošku jiný, mě a ještě většinou jednomu kolegovi základky dělala to, že v matematických úlohách nám dávala extra úlohy, extra obtížnost, což je úplně super, takže prostě člověka to bavilo, inspirovalo a tak dále. Takže já věřím tomu, že jsem měl to štěstí, že ačkoliv se nechodil na matematickou v základní školu, tak to nebyla až taková nevýhoda, jak by si člověk standardně myslel, v následujícím studování matematiky. A to následující studování bylo to, že jsem se přihlásil na gymnázium Wilhelma Pika tehdy, takzvanou Píkárnu, což bylo v České republice pravděpodobně nejlepší matematické gymnázium, v Bratislavě bylo také konkurenční nebo vynikající, a bylo jich teda víc, ale rozhodně jedno z nejlepších. A to byl můj první, bych to nazval, úspěch. A já si pamatuju, to pro mě bylo extrémně důležité. Dělal jsem do té doby ještě ne matematickou olympiádu, ale pro základní školy, nevím teď, jak se to jmenovalo, nějaké soutěže. A pamatuju si, jak pro mě bylo extrémně důležité dostat se na tu Píkárnu. A šel jsem, nedělal jsem zkoušky, a pak byly nějaké ústní zkoušky. A ještě dnes si pamatuju, jak jsem teda ty ústní zkoušky, ty písem, myslím, že jsem je udělal, byl jsem s ním spokojený, kromě posledního příkladu těch ústních, které jsem prostě zvoral, a pak jsem viděl, že jsem to vlastně udělal špatně, a byl jsem s tou úplně zoufalý, jsem říkal, že oni mě teď nepřijmou kvůli tomu, že jsem zvoral ten příklad, tak jsem tomu učiteli, tak jsem mu říkal, tak jsem ho poprosil, že jim jsem zkazil, aby mi dal ještě nějaký těžký příklad. No a on na to reagoval tak, že se zasmál a poslal mě domů, ale naštěstí mě teda přijali. No a to byla teda úžasná léta na Píkárně. Můj třídní byl Jaroslav Zouf, matematik. No a já jsem samozřejmě nedělal nic jiného než matematické olympiády. Začal jsem se zabývat počítačema. A pak jsem taky hrál jsem taroky a mariáž, nebo po hospodách, takže také, ale jinak jsem si, a to trochu pivo, ale nemoc. Takže to bylo fajn, i když na druhou stranu já si uvědomuji, že vždycky vlastně už od dětství ten můj vlastně přístup byl takový, že já jsem se pořád těšil, až budu dospělý. Já jsem nebyl takovýto dítě, který by si užíval her a pořád jsem se těšil, až budu dospělý, až budu na matvizu, až budu profesor. Tak to mě provázelo celou život a provázelo mě to teda i na gymplu. I když na tom gymplu už jsem si života užíval víc, než možná v raném dětství. No a měl jsem teda štěstí to, že v roku 89 bylo v mém třetím ročníku, to znamená, že já jsem již nemusel maturovat z ruského jazyka, který jsem strašně nenáviděl, sice jsem udělal od třetí třídy na té základce, ale úplně prostě jsem měl obrovský odpor, samozřejmě zbytečný, dnešního pohledu vidím, že zbytečný, ale tehdy to tak bylo. A mohl jsem maturovat z angličtiny a z matematiky a pak jsem ještě informatiky. No a pak teda z češtiny, takže jsem měl 3 jedničky, 1 3. A byl jsem rád, že češtinu jsem nějakým způsobem zvládnul. No a také, co jsem začal, a to je taková jedna ze změn, kterou bych a prvně nečekal, již vlastně jak přišla revoluce, tak ještě to bylo ve čtvrťáku na gymnáziu,
Tak jsem začal ne přímo podnikat v té době, ale začal jsem si přivydělávat a to tak, že jsem dělal nejprve Kamelota. Kamelota prostě knížek, pamatuju si do dneška, jak terasky v té době frčely, když jsem to dělal. Tak to jsem se vlastně paralelně ke studiu jsem dělal nějakou práci a vlastně úplně první, abych to upřesnil, úplně první práce byla to, že jsem prodával zmrzlinu na Karlově náměstí. A to už jsem mluvil také, to si pamatuju, to byl takový jeden z mých ne traumatizujících, ale zajímavých a poučných zážitků, kdy jak jsem prodával tu zmrzlinu, tak prostě asi to, nějak jsem si to odůvodnil sám před sebou a prostě jsem tu zmrzlinu, jak se říct, tak trochu podváděl, ne? Nebo nepřijel podváděl, ale prostě jak byla tak vždycky, jak se nabírala, tak jsem vždycky dával trochu míň. No a cíle bylo, prostě bylo to takové jednání. A pamatuju si do dneška obrovské poučení, to mě hodně pomohlo, když jsem takhle nadal tu zmrzlinu a zda se to asi přehnal a byl to nějaký turista, byl to nějaký, možná nevím, je to jedno, prostě turista a já jsem takhle tu zmrzlinu dal a on se na to tak podíval, pak se podíval na mě a vůbec nic neřekl. A prostě mě bylo tak stydno, že teda jsem, ten den jsem to teda ještě dokončil, to jsem samozřejmě nemohl hned jako... Ale pak už se to změnilo a pak jsem udělal to, že jsem skončil se zprávání zmrzlý, protože to samozřejmě nebylo až tak zajímavý to nebylo. A šel jsem teda, transformoval jsem právě na toho Kamelota, když jsem prodával knížky. A to byla první fáze, no a druhá fáze, a teď mám pocit, že totiž tu zmrzlu jsem prodával ještě před revolucí, to si teď nejsem úplně jistý. No a teď druhá fáze byla to, že jsem se z lokálního Kamelota stal tím, který ty knížky distribuje. Protože jako Kamelot je ten, že to je distributor, vy přijdete, máte nějakou fakt nebo doručovací list, podepisujete a teď ty knížky prodáváte. A je to zodpovědnost, je to nudná práce, musíte si hlídat, aby vám nikdo ty knížky nekradl, neukradl, mimochodem taky taková zajímavá zkušenost. Na hlavním nádraží jsem prodával knížky a měl jsem tam spoustu kolibříků, miniaturních slovníků, skvělých. A ty šly docela nádražko, mi se hodně líbily. A tím, abych je prodával dobře, tak jsem postavil takovou pyramidu z nich. A přišli tam nějaký lidi, nějaký mladý kus holku a ty byli tak podezřelí, já jsem hned viděl, že něco není v pořádku, tak jsem si dával extra pozor a chytil jsem prostě, jak se snažili, ten jeden z těch z toho páru se snažil vzít moji pozornost, tak ta holka se snažila ty kolibříky krást, ty velký pyramidy ze spoda krása. Já jsem to naštěstí teda chytil. Taky zajímavá zkušenost. No a ale přeci jenom ten prodej, ten konečný stav je méně sofistikovaný a já jsem tím, že jsem získal kontakty na to, odkud knížky přicházejí tak dále, tak jsem se začal posouvat a posunul jsem se k tomu, že jsem začal dělat distributora, došel jsem k tomu, že jsem měl vlastně potom svoji síť Kamelotů a tím jsem si i vydělal nějaké první peníze trochu. Tak to byly mé business začátky, no a pak teda přišel Matfis. Na Matfis to už jsem tak nějak si docela věřil, že bych se měl dostat. Já jsem vlastně teď mám pocit, že jsem vlastně mohl jít bez zkoušek, si nejsem jistý, nebo možná kvůli té trojice, nebo teď ani nevím, to je jedno. Matfis byl pro mě škola, která je škola snů a byl jsem ve sporu s mým tátou, který byl přesvědčen o tom, že Matfis prostě je špatně, že studovat matematiku anebo vůbec exaktní vědy a informatiku, že to prostě, že je člověk akorát, nevím, jak to říkal, prostě nástrojem v rukou těch, co mu rozkazují. Takže bych měl studovat ekonomii, že tam jsou prostě peníze a tam jako nějak to funguje tak. A jako to samozřejmě nepřichází v úvahu, že bych nestudoval Matfis, ale nicméně vzhledem k tomu, že jsem mu chtěl aspoň částečně vyhovět, tak jsem začal studovat i VŠE. Takže jsem vlastně studoval dvě vysoké školy na začátku.
No, Matfisně moc bavil. První rok jsem dělal obor informatika, ale pak jsem zjistil, že stejně přeci jenom ta matematika, ta teoretická matika je to zajímavé a přišel jsem studovat od druháku přímo obor matematika. Ono to nevadilo, protože v prváku ty předměty byly stejný. No a vlastně do toho, do mých studií přišla privatizace a přišlo něco, co mě samozřejmě extrémně zajímalo, protože to byla velká hra. Mě ty hry vlastně po dobu studií na různých soustředěních, ať už soustředím volejbal nebo matematický soustředí, jsem hrál právě ten Mariáš a i Taroky a i jiné hry, Begemon a podobně. A potom, když přišla kuponová privatizace, tak to mě přišlo, to se mi extrémně líbilo. To pro mě bylo zase velká příležitost něco udělat, něčím se zabývat. V té době jsem si říkal, jaký jsou ti lidé skvělí, protože ta myšlenka je dobrá. Ta logika kuponové privatizace má smysl. Kdyby se to bývalo udělalo dobře a rozumně, tak to podle mého názoru byla dobrá metoda privatizace. Autorem není Václav Klaus. Tuším, že pan Ježek to vymyslel. No ale nicméně, já jsem v té době byl jeden z obdivovatelů Václava Klause. Jsem si říkal, jak ty lidé to mají promyšlení, jak jsou dobří a chytří a tak dále. No takže kuponová privatizace, to bylo zajímavé. Dokonce jsem se v první stal i registrovaným agentem harvardských privatizačních fondů. Ale ne, že bych to dělal nějak masově, to v žádném případě, ale spíš, že tomu, kdo nevěděl, tak jsem nabídl ty fondy a to bylo fajn. Včas jsem to všechny ty fondy, které potom byly, tak jsem včas prodal všem těm lidem, takže nebyla z toho žádná újma. A také, když vzniknul kapitálový trh, tak jsem samozřejmě začal obchodovat. Začal jsem obchodovat na RM systému a s takovou typickou najivitou, že když něco jde prostě moc dolů, tak to zase půjde nahoru, takže sledovat nějaký grafy a tak, to jsem se také snažil. A myslím si, že jsem měl i trošku třeba štěstí. No a nicméně kuponová privatizace a vznik kapital trhu pro nás a moje obchodování mělo ten klíčový efekt, že jsem se rozhodl založit firmu obchodníka s jinými papíry. To bylo v roce 1994. A rozhodl. No, ono totiž bylo tak, že můj otec pracoval pro leasingové firmy, už zase v Plzni, skupinu leasingových firm, která byla nejvíc v Plzni, ale i v Praze. A tito podnikatelé měli portfolio firm. A já jsem také nějakým způsobem jsem se kolem toho zajímal, o ten leasing. A mluvil jsem právě o obchodování a oni měli jednu firmu, která navíc teda nic nedělala, tehdy se jmenovala tuším Bestons a byl to vlastně mrtvý brouk. No tak mě napadlo, tak jsem přemluvil k tomu, nebo přemluvil, prostě nabídl jsem jim to, aby jsme zažádali licenci obchodníka s cennými papíry, že to má perspektivu. No oni se k tomu nestavili nijak a bylo jim to celkem jedno, měli šikovnou právničku, takže já jsem to pracoval společně s právničkou, zažádal se o licenci a tím vznikl právě dneska firma RSJ. Tehdy vznikla právě v roce 1994-1995, nedělala prakticky nic, dělali jsme nějaký úplně minimální klientský biznis, když to řeknu, tak náklady byly třeba 2-3 tisíce měsíčně a výnosy byly podobné. Jo? Takže výhoda byla to, že já jsem v té době se začal obchodovat s fondami z kuponové privatizace, protože mi přišlo naprosto absurdní a nelogické, jsem trošku přeskočil, ale kuponová privatizace byla taková, že každý člověk si mohl buď to objednat akcie, nabídka, poptávka, několik, nevím, jestli se znát detailu, nebo zacházet do detailu, a byla to jistá prostě hra nebo jistá kola, kdy člověk mohl objednávat firmy, ale autoři si uvědomili a bylo jasné, že většina lidí nebude schopna řešit to, kterou firmu si má objednat. Takže hodně lidí, velká část obyvatel, investovala svoje body takzvaným fondům. No a to, co jsou dneska fondy kolektivního investování, tak to tehdy vzniklo i u nás. Opět, dobrá myšlenka, správná věc,
fungovalo by to, kdyby se to udělal správně, tak jak chtěl, pokud vím Tomáš Ježek. To znamená legislativa. Regulace legislativy, aby se to nedalo vykrádat. A bohužel ta legislativa tady nebyla a my víme ty důsledky, prostě velká část majetku se rozkradla a ono se to již začalo krást právě v té době, nebo hodně lidí si uvědomilo, že to, že to není bezpečné ty fondy. Já jsem si to v té chvíli tak neviděl a přišlo mi úplně absurdní, že ty fondy měly se obchodovat ty uzavřené fondy, akciové, ne, první vlně akciové fondy, pak podílové, tak se obchodovaly s enormními diskonty. Takže například, vy jste mohli koupit fond za 20 korun, jehož majetek na jednu akci byl 100, což je 80% diskont. Absurdní. Absurdní a nelogické. Na první pohled. Ve skutečnosti tam byl důvod, proč byly takové enormní šílené diskonty a to se ukázalo později, že ti správci často ty fondy tunelovali, vykrádali. Tak skončili v konečném důsledku nějaký způsobem Harvardy, ale ty až trochu později. Nicméně, tam ne všechny fondy byly takové a já jsem se při nakupování do vlastního portfolia soustředil na fondy, které byly poměrně spolehlivější a přesto se dali skupovat s velkými diskonty a dali se na tom vydělat poměrně rozumné peníze. Takže to bylo to vlastně to první obchodování na kapitálových trzích, kde byl nějaký úspěch a kde to začínalo. To byl rok 95. No a pak se prolíná taková paralelní věc, že já jsem v té době odjel do Spojených států na Bradley University do městečka Peoria, kde má sídlo firma Caterpillar, celosvětová, jinak je to malé město, poměrně malé město, asi ve státě Illinois, asi 200 km na jihozápad Chicaga. Tak tam jsem jel na výměnný program díky Vysoké škole ekonomické na Bradley University. Původně to bylo to na rok, ale s opcí na 2 roky, zůstal jsem tam 2 roky a tím, že jsem tam byl ještě 2. rok, tak jsem tam udělal titul MBA. No a takže jsem byl ve Spojených státech, firma zde nedělala téměř nic, ale otec se o to trochu staral, jemu se ta myšlenka líbila a začal se o to starat i bratr Tomáš. Takže firma dělala nějaké minimální obchody, něco s vlastníma obchodama na účet jako nás, jako lidí a něco také pro klientské obchody. No a pak jsem se vrátil po 2 letech z Ameriky, dodělal jsem MatFis, dokončil jsem MatFis a měl jsem tu příležitost setkat se s jedním profesorem, s profesorem Zimbou z University of British Columbia v British Columbii, z Vancouveru, jsem chtěl říct. A ten mě doporučoval, ten říkal, ten byl na MatFisu jako host a říkal mi, že zná skvělý hedžový fond, který by mě mohl zajímat, protože profesoři na MatFisu už v té době věděli, že mám nějakou firmu, jestli kromě matematiky zabývám také kapitálovým trhem, takže tomu to tak přišlo. A já jsem potom v roce 98, tak jsem odjel v létě na konferenci do Vancouveru, na University of British Columbia, a odjel se tam vlastně už předtím, měsíc předtím a on mě, profesor Zimba, něco ukazoval a jako připravoval mě na to, že budu pracovat pro ten hedge fund, který se nazývá Market Research a jehož majitel a vlastně kterého založil Harry McPike. No a já jsem přeskočil jednu věc a ona s tím trošku souvisí, protože je to tak všechno propletený a doufám, že z toho nebudete mít zmatek úplně. Ještě na Bradley University, když jsem byl, tak jedna z věcí, kterou která mě extrémně začala bavit, byl blackjack. No, teď jsem přeskočil na to zpátky a uviděl za chvilku, že tam je spojitost. A já to spojitost řeknu hned. On totiž ten majitel, ten zakladatel toho hedge fondu, Harry McPike, tak byl předtím, dříve byl profesionální hráč blackjacku, skutečně profík, který si vydělal miliony dolarů hraním blackjacku.
No a takže to mě nějakým způsobem také spojilo, kromě těch společných zájmů na kapitálových trzích. Tady to byl člověk, který byl extrémně úspěšný, je to extrémně pracovitý člověk a ty svoje miliony, které viděl na Blečeku a které již bylo těžké uplatnit, protože prostě už byl příznámý a tak, tak se rozhodl odejít na kapitálové trhy. Nějak tomu přišlo, měl tu příjemnost a začal obchodovat úspěšně, velmi úspěšně na kapitálových trzích. A mohu předeslat, že ten hedge fund byl skutečně tak úspěšný, že vydělával v průměru, říkal až třeba 100% ročně, ale to 100%, že za tu historii je to skutečně průměr, ne, že by to byla náhodná volatilita. Ten fond byl velmi rizikový, byl to Trend Following Futures. Nemyslím si, že dneska lze dělat něco podobného v takovém měřítku. Prostě využívané efektivitu na trzích v jistém smyslu. A ten člověk, který z těch milionů dolarů, které viděl na Blackjacku, tak je zmnohonásobil a stal se dolarovým, já myslím, že až miliardářem. Ale to samozřejmě nejsem jistý, ale rozhodně stovky milionů. No a tak to teď zase ještě zpátky k Bradley University a k Blečeku. Tak ke konci prvního roku na Bradley University, což byl rok 95, tak jsem se s kamarádem s jedním klukem, který teda věděl, že jsem matematik, když tam seděl MBA, a začal mi povídat o tom, jak se v kasínek dá vydělávat peníze. No a to bylo něco, s čemu jsem prostě nevěřil. Říkal, přeci jsem v té době, já vím v tu historii, tak člověk vždycky přemýšlel, jako že ten svět je racionální. Já si dneska zpětně uvědomu, jak každý člověk má tendenci mít takzvané filtry, osobní filtry a předpokládá, že ten svět a ti ostatní uvažují podobně jako on, nebo alespoň mají tendenci tak uvažovat. To znamená, já jsem pořád si myslel, že svět je racionální. A to jsem až po dlouhé době jsem si uvědomil, že to je všechno úplně jinak. Respektive, že systematicky neracionální. Já jsem si nemyslel, že každý člověk je racionální. Ale nějak se implicitně domníval, že z hlediska pohledu velkých čísel nějaké konvergence, tak když se podíváme na dlouhodobě fungující firmy, odvětví, státy, takže ty věci, že by měly konvergovat k racionalitě, v tom jsem se teda šaredně mýlil. Ale každopádně v té době jsem tomu ještě věřil. A takže jsem říkal, že přeci není možný, aby mohl někdo vydělávat v kasínek, proč by to ta kasína dělali, stačí prostě, když změní pravidla a tak dále. Nicméně ten můj kamarád mě, místo toho, aby mě to přesvědčoval on, tak přines knihu. Přines knihu o Blečeku, teď si nespoň na jméno, není podstatné. Knihu o Blečeku, kde se popisoval, jak se počítají karty. A já když jsem to viděl, tak to mě přišlo natolik sofistikované, že to dávalo smysl. Ano, že jsem si řekl, že teda asi opravdu na tom něco bude. Nicméně, byl jsem pořád skeptik konzervativní, to znamená, ačkoliv kasino bylo v Peori, já jsem třeba tam šel třeba jenom se na to podívat, tak jsem tomu ještě pořád tolik nevěřil, ale ten systém jsem se rozhodl naprogramovat. Prostě jsem se rozhodl, měl jsem kvalitní počítač, programovat jsem uměl, tak když jsem to dělal v Turbo Pascalu, rozhodl jsem se udělat to, že naprogramuji Monte Carlo simulaci a ověřím s tím, jestli to tak skutečně je. A to bylo rozhodnutí na první pohled šíleně neracionální, protože naprogramovat simulační software je s tím účelem, aby si člověk měl něco ověřil. Dneska bych to samozřejmě nedělal. Ale tehdy mi to přišlo, jako, že to je ta správná cesta a ono se později ukázalo, že byla. Ne kvůli tomu, aby si to ověřil, ale kvůli tomu, že jak jsem se tím začal zabývat, teda naprogramoval jsem to, že viděl jsem, že skutečně vydělávat se dá systematicky v těch kartách. A začal jsem se tím zabývat a účastnil jsem se diskuzní skupin o Blackjacku. No a tím, že jsem se začal zabývat, tak jsem se dozvěděl, jak funguje ten trh, jak funguje konkurence a překvapení pro mě šokující jsem zjistil, že ti profíci, ti, co hrají Blackjack, také používají simulace, ti profesionálové, protože jsou různá pravidla, různé systémy počítání karet, do toho nebudu zabíhat, a oni si prostě potřebují spočítat, jaká je výhoda, jaká mají být jejich optimální herní strategie a sázecí strategie. No a že na trhu existovaly v té době dva softwary,
Jeden software byl Blackjack Camp Analyzer od pana Wonga, Stanford Wong, což byl známá celebrita, ale to byl spíš takový program, který byl částečně na hraní a který prostě rozumnou statistiku, já jsem se ho nikdy nekupoval teda, ale rozumnou statistiku nevyhodil, byl to šílený pomalý simulátor. A ten druhý byl takzvaný Universal Blackjack Engine, co napsal pan Iming, a to byl simulátor pro profesionály, který byl uživatelsky těžko ovládat, hůř ovládat a tak dále, a byl pro profesionály. Tak a teď, v té době byly XT, potom AT, a aby člověk měl dobrou statistiku, skutečně dobrou statistiku, tak bylo dobrý mít třeba 100 000 her, aby počítač odehrál sám se sebou 100 000 her Blackjacku. Nějaký 10 000 je skutečně málo, nebo minimum. No a ten Blackjack Analyzer, aby odehrál těch 100 000 her, tak potřeboval, já nevím, jestli 5 dní nebo 7 dní. No a můj software, který jsem napsal prostě pro ten test, byl tím, že jsem napsal logicky, efektivně a prostě Boolean shortcut evaluation a tak dále, používal jsem prostě tu logiku tak, aby to fungovalo co nejlíp a dělal se to systematicky, tak byl 9x rychlejší. 9x rychlejší ten profesionální software. No a to, když jsem se dozvěděl, tak jsem byl samozřejmě nadšený a hlavně jsem si uvědomil, že tady bych mohl udělat slušný biznis. No a akorát teda samozřejmě k tomu bylo potřeba ještě několik kroků, protože ten můj software se spouštěl tak, že jste měli command line a teď se pouštěli příkaz prostě s parametrem, předtím jste si museli zeditovat dávkový soubor, kam si nastavíte jednotlivé parametry a tak dále. To znamená, bylo to pro programátory a ne pro běžné uživatele. No ale naštěstí začal jsem ho teda prodávat, jednu kopii jsem řekl jsem na diskuzní skupině, jak je to šíleně rychlý, sice mi nikdo nevěřil a já taky se svýma tehdy řekněme komunikačníma dovednostma to nebylo úplně ideální, takže jsem se akorát vždycky rozčiloval, ale nicméně měl jsem jeden z klientů, který to vyzkoušel, který se koupil za těch 59 dolarů nebo kolik se to chtěl, Tak byl programátor a tomu se to šíleně líbilo a hlavně taky jsem ty výstupy toho programu jsem začal dělat dobrou statistiku, protože jsem studoval pravděpodobnost, takže jsem viděl, jak by to mělo vypadat a vzhledem k mému oboru ty výstupy byly lepší než u té konkurence. No tak tomu se to líbilo a vysvětlil mi, kam mám jít a že bych to měl naprogramovat, tak jsem začal programovat menu a prostě naprogramoval jsem první vlastně verzi, která měla okna, která byla potom už v druhé fázi v Borland Pascalu a tu jsem teda začal prodávat, myslím, že 60 nebo 79 dolarů. No a skutečně jsem prodal. Začal jsem prodávat kopie a ty profíci, i když můj marketing byl šílený, tak prostě tím, že to bylo tak dobrý, tak si to někteří lidé koupili, kteří to opravdu potřebovali pro svoji exaktní analýzu. A začal jsem si tím vydělávat nějaké peníze. Vydělal jsem si, to byl ten druhý rok, v roce 96, tak jsem si vydělal několik tisíc dolarů. Pro mě prostě velké peníze, já jsem v té době pro vaši informaci, já jsem byl na Bradley University, takže jsem měl zaplaceno všechno jídlo, kromě neděle večer, to jsem vždycky šel do většinou v první rok vždycky do nejlepšího McDonalda za 3 dolary, nebo 2,79, a pak jsem upgradoval na Burger King, ale každopádně jsem teda šetřil, abych těchto kapesník, který jsem měl 120 dolarů měsíčně, tak abych mohl použít na ten Blackjack, a i tak, i kdyby nebyl toho Blackjacku, tak jsem prostě byl extrémně spořivej. No a pak jsem teda začal prodávat softwary, takže pro mě těch asi třeba 5000 dolarů, který jsem si vydělal, byly skutečně velký peníze. No a udělal jsem to, že jsem uměl jsem už dobře počítat karty. Také to bylo ještě taky docela zajímavý, když jsem hrál v kasínu v Peori, tak to bylo kasínu na lodi, to jste museli jít na loď, ta loď musela odkotvit, být na řece a pak se hrálo. A já jsem tam hrál, vždycky se chodil ráno, kdy byly minimální sázky 3 dolary. No, tak ještě taková maličká zajímavost se může zajímat, že jste exaktně myslící lidé. Tak Blackjack je takový, že občas vyhrajete 1,5 násobek té sázky. To znamená 3 dolary krát 1,5 je 4 dolary 50. Tak a oni to měli udělaný tak, protože neměli 50, minimum chip byl 1 dolar,
tak měli ještě čipy 2,5 dolaru. Ano, 2,5 dolarový čipy. A já jsem udělal to, že jsem začal ty 2,5 dolarový čipy, jsem je schromažďoval u sebe. A taky jsem sázal místo 3 dolarů, jsem sázal 3 dolary 50. Jo, což byla dobrá sázka, protože to bylo víc než 3. No ale finta byla v tom, že když jste vyhrál 1,5 násobek ze 3 dolarů 50, tak to vycházelo na čtvrták. A oni, protože byli velkorysí, tak ten takzvaný blackjack zaokrouhlili nahoru. Takže 3,5 krát 1,5 zaokrouhleno na půl dolary nahoru, to znamená, měli jste čtvrták navíc. No a blackjack, když hrajete blackjack, tak hrajete v průměru, když to umíte, tak těch 100 her za hodinu není problém. No a z těch blackjacků vychází teď, já už tu statistiku nevím, ale podle mě tak jedna z 21 možná, když jsme u 21, tak 21 je blackjack, 100 dolarů na hodinu, takže to máte třeba 5x za hodinu, takže 5x čtvrták, takže 2 dolary na hodinu extra. Nebo dolar a půl na hodinu extra. A to se mi dařilo prostě tímhle tím způsobem poměrně dlouho, nějak jsem vydělával. Ti krupiéři potom věděli stejně, co dělám, a nějak to moc neřešili, protože přeci jenom to byly úplně minimální sázky. No a akorát teda pak mi to zakázali teda. Pak se nám jednou přišel a pak mi řekli, že už ne, že těch 2,5 dolarů, 3,5 dolarů prostě nesmí sázet a že ty 2,5 dolarů mohou sadit pouze, když vyhrál blackjack, protože já jsem se předtím rozměňoval vlastně taky. Ano, tak já jsem vždycky rozměnil na 2,5 dolarovky. Takže to mě zakázali, jak jsem přišel 2 dolary na hodinu. Ale to nevadí. Nicméně nějaké peníze jsem si vydělal jednak hlavně pro den softwaru a už trošku tím hraním. A můj první velký podnikatelský úspěch bylo to, že jsem se rozhodl jít do St. Louis. V St. Louis ideální hrací podmínky pro blackjack, taky se tam hrál na lodích, ale ty lodě mohly kotvit, ty nemuseli odplout na řeku, tam byly prostě jiná pravidla toho státu. Ideální podmínky na blackjack, byl tam takzvaný early surrender proti desíce, myslím, že ne, proti desíce, takzvaný early surrender, ještě nějaká úplně skvělá pravidla. Prostě výhoda, o hodně lepší matematická výhoda než Peorie. A já jsem tam měl na prostě blackjack, který profesionální, asi na 8 dní, s tím, že budu hrát od rána do večera, ideálně v noci, aby tam bylo co nejméně lidí, abych odehrál co nejvíc her a tak dále. Ale ona teda naštěstí, nebo bohužel, v blackjacku je samozřejmě velká volatilita, podobně jako na kapitálových trzích. A já jsem v té době už jsem měl právě těch několik tisíc dolarů, spočítal jsem si sázky, měl jsem maximální sázky, v té době jsem mohl mít až, myslím, 200 dolarů. Takže to bylo prostě pro mě obrovský peníze. A když sadíte 100 dolarů, myslím, maximální sázka, tak když ještě takzvaně doublujete, splitujete, jak ta hra probíhá, tak se může stát, že máte na stole třeba 400 dolarů. A pak záleží na jedné kartě, jestli těch 400 dolarů vyhrajete nebo prohrajete. Takže v té době pro mě prostě několika měsíční příjmy závisely na jedné kartě. No a jak jsem hrál, ten velký úspěch spočíval v tom, že já jsem pořád prohrával. Prostě neuvěřitelná smůla. Já jsem z toho byl úplně zoufalý. Já jsem člověk, který si vždycky naprosto věřil. A nikdy se neměl nejmenší pochybnost. Já jsem prostě věděl, počítám to dobře, je to prostě smůla. A jel jsem dál, vůbec jsem to neřešil. Ale pak teda, když už ta smůla byla skutečně extrémní, tak pak jsem už sám začal pochybovat, jestli něco nedělám blbě. Měl jsem teda štěstí, že tam se mnou jsem se osobně seznámil s kolegou, který dělá profesora na univerzitě St. Louis, s kterým jsem se předtím znal přes diskuzní skupiny, diskutovali jsme hodně, probírali jsme i teorie, sázení a tak dále, takže jsme se znali. A on mi potom říkal, že co viděl, co jsem hrál, tak jsem hrál bez chyby. To mě uklidnilo. No každopádně, ale ten úspěch spočíval v tom, že za několik dní, asi za 3 dny, jsem prohrál všechno, co jsem tam měl. A měl jsem teda kartu a mohl jsem naštěstí vybírat kartu z účtu. No, takže já jsem věděl, že můj bankroll je větší, ale já jsem si vzal, jako co se říká, trip bankroll na ten výlet, tak jsem si vzal třeba třetinu z mýho celkového bankrollu, třeba 2000 nebo 3, já už nevím, to je po půlku možná. Tak jsem si vzal tuhle část, tu jsem teda celou projel, vybíral jsem peníze, co to šlo do maximálních limitů,
prohlásil to úplně všechno. Takže jsem se úplně na nule, zůstal mi teda auto, starý auto, který jsem se vrátil do Budapesti, jsem ještě měl. No a když jsem si to spočítal zpětně, tak to byla skutečně smůla v řádu 3 směrnatý odchylek. Tady ty směrnatý odchylek je dobrá statistika, protože to pravděpodobnostní rozdíl je normální. Binominální rozdíl, který konverzuje extrémně efekt normálnímu. To znamená, není to žádný těžký chvost. Ve smyslu finančních trhů, kdy se stane pohyb o 10 směrnatý odchylek. Tady je rozdíl normální. To znamená, ty 3 směrnatý odchylky, to byla skutečně, možná to bylo ještě více, to byla skutečně pravděpodobnost 1:1000. A věřím tomu, že jsem fakt dobře hrál. Ale prostě bylo to dobře, já už dneska věřím tomu, že věci se nedějou čistě náhodou, takže zřejmě to tak mělo být a prostě bylo to v pořádku, ale byl to každopádně obrovský test. Obrovský test psychické odolnosti a vůbec do ničeho jít. Protože si vemte, že vlastně těch 6000 dolarů je vlastně všechno, co máte. Je to víc, než jste si kdy v životě vydělali a vše je všechno ztracené. Takže dobrá zkušenost i pro budoucnost. No a to byl první podnikatelský úspěch. No ale pak jsem se vrátil domů, začalo se mi dařit vydělávat peníze prodejem. Když jsem byl doma, tak jsem prodával ten software a postupně jsem teda nějaké peníze vydělal. Zároveň jsem potom začal pracovat pro ten hedge fund, takže všechno vypadalo úplně skvěle a fungovalo to dobře. No, pro hedge fund Harry McPike jsem byl nejprve na Floridě, extrémně zajímavý čas taky. A pak jsem byl ve Vídni půl roku a pak jsem byl na Bahamách, kde on teda sídl z daňových důvodů. Ale tam se mi šíleně nelíbilo. A bylo jasné, když už jsem na těch Bahamách, tak po několika měsících bylo jasné, že tam nechci být dlouho, že to nějak nebude fungovat. A dal jsem si, a naštěstí jsem si dal teda přihlášku na Carnegie Mellon University. No a s Harry McPike jsme se na jaře nějak rozešli, po nějakých třeba sporech a tak dále, a to není podstatné. A já jsem měl teda štěstí, že jsem byl přijat na Carnegie Mellon University. A to byl prostě pro mě klíčový životní krok. Zároveň, ale si všimněte, jak je to takový docela paralelní, zároveň v té době existovala firma RSE. A RSE dělala úplně minimální biznis, ale v roce 99, kdy já jsem pracoval pro ten hedge fund, tak se o to staral můj bratr a ten se seznámil s Liborem Winklerem, dnes CEO RSE, šéf RSE a můj velmi dobrý přítel. A to byl člověk znalý kapitálových trhů a zároveň je to jeden z lidí z nejvíc etických a morálních lidí, které znám. Pro mě velkým vzorem, byl vždy velkým vzorem a může být pro každého extrémně skvělý člověk. No a ten člověk teda se připojil k nám jako k RSE, protože on předtím dělal pro jinou firmu a tam zajímal ho také kapitály, který byl to původem biolog vědec a tam oni začali dělat nějaké věci, které nebyly úplně 100% eticky v souladu, tak s nima nesouhlasil, tak od nich odešel a trávil se spolu se s náma. A ten přines jisté znalosti, další znalosti a další obchodování, nějaký další asset management. No a já jsem teda, to bylo nějak tak paralelně, přišel Libor Winkler, začal pracovat v RSE, já jsem skončil pro ten hedge fund a začal jsem studovat na Carnegie Mellon University, ale během svých doktorandských PhD studií na Carnegie Mellon University, já jsem také paralelně pracoval pro RSE online, přes internet. A potom také vždycky, samozřejmě, ale hlavně v létě, prodloužené léto, jsem byl ve firmě, jsem intenzivně pracoval ve firmě, pak jsem jel vždycky na dva semestry v Pittsburghu a hodně času jsem trávil v České republice. No a rozjeli jsme systém na obchodování a držení futures, což byl teda můj systém na držení úrokových derivátů. Nebudu vás teď vysvětlovat, proč to je výhodné nějak držet úrokové deriváty, ale stalo se to, že jsme začali obchodovat futures, derivátů futures, takzvané futures kontrakty,
což je vlastně jako sázka o budoucí ceně, takže něco jako sázky o budoucí velikosti úroku, tak jsme začali obchodovat tyto kontrakty na derivátové burze v Londýně. Tak a teď přišel a díky tomuto a díky tomu, že firma RSE již měla jisté zázemí, pevné kořeny, již to začala být firma, která měla i nějakou hodnotu. Měli jsme jistou klientskou bázi a začali jsme obchodovat větší objemy těch futures. Tak se stalo to, že v roce 2001 jsme zobchodovali takový objem, že naše poplatky, obchodní poplatky za jednotku, obchodovací jednotku, čemu se říká lot, skokovým způsobem klesly. Dostali jsme se do velkého obchodního pásma. No a to byla situace, to bylo asi 2002, a to byla situace, když se toto stalo, tak jsem říkal, no to je super příležitost, pojďme, teď můžeme systematicky se snažit vydělávat takzvaným tvůrcem trhu neboli market making. My jsme drželi futures kontrakty, takže jsme potřebovali koupit nějaký futures kontrakt. No a nás samozřejmě zajímá, jak to udělat co nejlevnější, co nejefektivnější. No a na tom trhu máte takzvaný spread, ano, je strana nabídky, strana poptávky. No a vy teda můžete zobchodovat za tu stranu, když chcete koupit na stranu nabídky. No a nebo se můžete snažit a můžete se snažit připojit k té poptávce. Ano. A nebo můžete prostě sledovat ten trh. Když je velký spread, tak není logicky obchodovat s velkým spreadem a je teda minimálně dobrý počkat ten nejmenší spread. No a to my jsme samozřejmě tím, že jsme byli zodpovědní a snažili se obchodovat efektivně, ten náš systém, tak tohleto jsme řešili a hlídali. No, když nám klesly ty poplatky, tak byla jasná příležitost začít pokusit se vydělávat právě na tom spreadu. A tomu se říká právě tvůrce trhu. A to je to, co říkám, že my děláme, od začátku jsme nedělali jsme prakticky nic jiného. To, že někde si můžete dočíst, že RSE dělá nějaké algoritmické obchodování, které škodí finančním trhům, to je prostě a prostě blábol. Jo, to, a ne, že by některé druhé algoritmické obchodování škodlivé jsou, ale to, co děláme my jako RSE, je právě tento tvůrce trhu. To znamená, my jsme v tom roce 2002, jsem seděl v létě a potom již na chalupě a přemýšlel se nad algoritmama, jaký dát pravidla na to, že jsme na straně nabídky a poptávky, jak řídit riziko, jak to udělat co nejlíp, jakým způsobem to optimalizovat z toho matematického pohledu. A to jsme začali dělat, začali jsme to dělat i prakticky, jsme skutečně kotovali. Měli jsme to štěstí, že jsme byli úplně na správném místě, ten nejsprávnější čas. Ty kapitálový trh již existoval, úroky futures na euro byly poměrně likvidní na londýnské burze. A zároveň ale nebyla tam ještě chytrá konkurence. Dneska prostě začít tím způsobem, tím se, kde jsme činili, by to bylo absolutně bez šance. Ale ta konkurence tam nebyla. Vlastně ten trh se překlopil do elektronického trhu, bylo to několik let a dřív lidé obchodovali ty market makery přes telefon. Dávali kotace přes telefon a tak dále, což bylo naprosto nesofistikované, bylo to libovolné, dělali to odhadem. A teď najednou byl počítač, dali se programovat algoritmy a dalo se to dělat nějakým způsobem logicky. No a to jsme teda začali, takže ačkoliv jsme měli na začátku pomalé systémy, velmi neefektivní, tak přesto jsme byli konkurenceschopní a začali jsme vydělávat. A to byl prostě takový, řekl bych, zlomový bod, když jsme začali obchodovat jako market makeri na londýnské derivátové burze. Ten primární úspěch našeho obchodování dneska je RSE, v Londýně pořád, myslím, největší a světově jeden z největších market makerů. Doufám, že jsem vysvětlil, co je market maker. Takže v každém okamžiku jsme na straně nabídky, straně poptávky, jsme ochotní koupit i prodat. A vlastně ty algoritmy řeší to, jaké objemy dáme na tu stranu nabídky a poptávky. Řešíme riziko a řešíme střední hodnotu. Takže vlastně ty výpočty, ten přístup, který jsem dělal a diskutoval v Blackjacku, optimální sázení, maximalizace užitkových funkcí, tak jsme aplikovali na finanční trhy. My jsme byli jediní,
a nevím, jestli dnes je to už možná někdo další, a my jsme v té době jsme byli jediní, až dlouho jsme byli jediní, kteří aplikovali teorii užitkových funkcí na obchodování na finančních trzích. Maximalizace užitku, neboli trade-off mezi střední hodnotou a rizikem. Měli jsme štěstí, že jsme mohli být konkurenceschopní díky té situaci na trhu a tím, jak jsme se vyvíjeli a jednak vylepšovali naše algoritmy, ale jednak vylepšovali ty technologie, kvalitní počítače, zvyšovali jsme rychlost a potom v další fázi jsme dokonce své počítače přesunuli do Londýna, to znamená, ztratili jsme tu nevýhodu latence, té vzdálenosti. No nicméně, mohu říci, že to naše obchodování se vyvíjelo velmi dobře, prostě byli jsme úspěšní, ale přesto přišel první krach. Praktický krach. A to bylo v srpnu v roce 2004, kdy jsme během jednoho odpoledne prodělali všechny peníze, které jsme měli. V té době to bylo asi 40 000 euro. No, jak se nám to podařilo? No, podařilo se to tak, že jeden z lidí, kteří pracovali pro RSE, taky matematika, tak místo toho, aby počítal korelace výnosu, korelace změn, tak počítal korelace cen, neboli absolutních hodnot, což je úplně špatně. A já si pamatuju, a dneska si pamatuju, to pro mě bylo velké poučení, že člověk je dobře poslouchat svoji intuici. Ne, že ano, je potřeba racionální myšlení na to, aby člověk zhodnotil věci a intuice také důležitá. Ta chyba tam byla několik měsíců. A já si pamatuju, že jsem viděl ty pozice, bylo to v létě, a pořád jsem z toho měl tak špatný pocit. Jsem si říkal, to je přeci moc, to riziko je moc velký, tohle je něco špatně. Ale prostě bylo to spočítané, já jsem tomu věřil, tak jsem s tím nic nedělal, nechal jsem to být. Až přišlo teda to odpoledne někde začátkem srpna, kdy se zvýšila volatilita, něco se stalo, šlo to proti nám. Stalo se to, že my jsme zrovna měli velké pozice na jednotlivých expiracích, ono, ty futures kontrakty mají různé takzvané expirace, ano. Je to futures kontrakt, který končí v březnu, červnu, září a prosinci. A ty futures kontrakty můžou být letošní rok a ještě třeba 4 roky dopředu. Dokonce ještě dál. To znamená, vy můžete v té době jsme obchodovali, řekněme, 12 expirací, 12 futures kontraktů na úroky eura. Tak a vzhledem tomu, že ty korelace byly špatně, tak my jsme měli třeba na jedné expiraci pozici velikou plus 300 a na druhý jsme měli minus 400 a pak jsme měli zase plus 100. A mysleli jsme, ten výpočet nám říkal, že je to zajištěný. A ono nebylo. Stalo se to, že prostě ty úroky se rozešly a my jsme během několika hodin, během jednoho odpoledne, jsme prodělali veškerý kapitál, jak jsem řekl. No, byl to ještě větší stres, než teda prodělání těch 5000 euro v blackjacku. Přeci jenom to bylo asi 100x víc. No a nekrachli jsme díky tomu, že můj kolega, významný akcionář RSE, tak když jsme ten den, když jsme teda všechno to museli zavřít, aby jsme nebyli v mínusu, tak když jsme byli na večeři totálně ve stresu, tak jsme se o tom bavili. Ta chyba se našla, myslím, druhý den hned, protože to bylo jasně, že něco je špatně. A on naštěstí měl takovou důvěru v mé schopnosti a v ty algoritmy, že byl ochotný dát další peníze. Takže zajistí peníze, podmínek, které pro ně samozřejmě musí být také výhodné, tak on dodal další kapitál a my jsme mohli začít obchodovat znova. Od toho roku 2004 do roku 2007 byli jsme extrémně úspěšní až do roku před finanční krizí. Rok před finanční krizí, kdy právě ta finanční krize, to je extrémně zajímavý, ona byla vidět už o rok dřív na trzích úroků, to je právě jedna z věcí, kterou jsem nechápal. A dnes vím, že trhy nejsou tak efektivní, jak jsem si tehdy myslel. A každopádně do roku 2007, do srpna 2007, by jsme byli velmi úspěšní a v srpnu 2007, kdy se na trzích úroků projevila extrémní volatilita, teď už to nebyla matematická chyba, ale byl to skutečně těžký chvost na finančních trzích, tak jsme prodělali
velké peníze, prodělali jsme, ale bylo to v úvozovkách teda pouze asi 40 nebo 50% veškerého kapitálu. Nicméně těch 50% kapitálu, které jsme prodělali, byly asi 3 miliony euro, nebo ještě víc o něco. Takže zde vidíte teda, že vlastně my jsme našli z nuly, z několika, třeba ze 100 000 euro jsme se dostali na 400 000, ty jsme všechny prodělali a pak s dalším malým kapitálem jsme byli tak úspěšní, že jsme se dostali na řádově 6 nebo 7 milionů euro, který jsme obchodovali v roce 2007. Velkou významnou část toho jsme prodělali, pak jsme ještě další část prodělali v lednu 2008, a to není teď podstatné. A potom od té doby vlastně už je prakticky řečeno nepřerušovaný úspěch RSE. Finanční krize nás nějak nezasáhla, my jsme byli již odolní, protože jsme prostě ty modely měli zrobustně díky tomu ty krizi v roce 2007, takže to jsme prošli bez úhony. A prostě od té doby RSE je a pravděpodobně bude vždy můj, nebo náš tedy největší podnikatelský úspěch. A dá se říct, že prostě, že RSE je skvělé a bude. A mě to extrémně bavilo. Mě prostě bavilo, já jsem si pamatuju, jak jsem prostě seděl i o víkendu, a když byly ty nějaké důležité okamžiky, kdy bylo takzvané rolování, tak prostě jak člověk seděl u toho počítače, věnoval se tomu a tak dále. Byl to prostě náplň, skutečně skvělá náplň života. No, ale nicméně pak přišly změny, další změny. A ty změny souvisely také s tím, že my jsme byli skutečně velmi úspěšní. Já si pamatuju také mimochodem v té době, my jsme vlastně ten úspěch, který my jsme rostli geometricky, no, takže z roku 2004-2007 jsme vydělali kolik ze 400 tisíc euro na 4 na 6 milionů, tak to je 1000% nebo ještě víc, jo. No a podobným růstem, nebo ne, pak už trošku zmírněným, ale velmi, velmi silným tempem jsme rostli dále. No a v roce 2009 již jsme, to bylo jasné, že to už je takový úspěch, že to už je mimo, že člověk má prostředky, které jsou mimo jakékoliv možnosti to utratit za osobní spotřebu. Takže je potřeba vymýšlet, co s těma penězma dělat dál. No ale nicméně mně se otevřelo to, po čem jsem vždycky sněl. Já jsem již na té střední škole jsem začal podnikat a chtěl jsem si vydělat peníze. To hlavní motto pro mě byla naprostá svoboda a nezávislost. Pro mě prostě to vždycky to nejdůležitější v životě bylo to, abych mohl dělat to, co chci, abych nemusel poslouchat, že musím dělat to, co mi někdo řekne. Abych si opravdu mohl dělat to, co chci. A bylo mi jasné, již intuitivně, ale to, bylo to logické v té době, že bohužel dnešní společnost nefunguje tak, aby člověk měl skutečnou svobodu, pokud, aspoň teda v některých aspektech, pokud nemá dostatečně dobré finanční zázemí. No a to se podařilo dosáhnout. A já jsem vždy jsem věděl, vždycky jsem o tím přemýšlel, vlastně jsem, co budu dělat, a říkal jsem si, až budu mít hodně peněz, tak začnu přemýšlet nad tím, co je nejlepší, co má nejlepší v životě smysl, a skoro určitě to je věda, tehdy jsem to viděl jako věda, ale dává se potenciál dalším možnostem a tomu se budu věnovat. No a ono to přišlo tak samoimplicitně. Jak říkám, v roce 2009 my jsme byli již do té doby extrémně úspěšní a začali jsme přemýšlet nad tím, co je důležité. A takových první podporovali jsme jako RSE již také Matfis a takový první systematický přístup ode mě byl založení nadačního fondu pro podporu vědy a výzkumu. To jsem se rozhodl, myslím, v roce 2009. No a A to byl takový ten startovní bod. Dneska je nadační fond pro vědu a výzkum, se jmenuje nadační fond Neuron. Mimochodem, Neuron je velmi úspěšný a mě dělá velkou radost, jak dneska funguje. No a
Takže to byl první krok. No a druhý krok bylo to, že já osobně jsem se začal víc zajímat tím, co se děje i na té politické scéně. Už jsem začal chápat, že svět je mnohem méně racionální, než bych si myslel, že i ty firmy jsou neracionální, že i ty státy jsou neracionální. A začal jsem se zabývat i politikou. A tím, že jsem začal se tím zabývat, tak mě to samozřejmě extrémně štvalo. Jedna z věcí, kterou mám od svých rodičů a kterou jsem vždycky žil, je takové, je pojem spravedlnosti. Já jsem vždycky chtěl mít ve všem spravedlnost, aby bylo všechno správně rozděleno, spravedlivé až třeba do extrému, ale to, co je opravdu správně, je spravedlnost. Prostě je špatně, když někdo trpí, ačkoliv dělá dobrý věci, dělá dobrou práci, a někdo se pouze jenom přiživuje na společnosti a užívá si a rochní si blahobytu. To je prostě něco, co mě vždycky strašně štvalo. No a v České republice zářný příklad. Pro mě strašně naštvalo, když jsem viděl to, co se dělo v pražském magistrátu. Já si pamatuju po volbách, nevím, jaký to byl rok, si 2000, to je nejpodstatné. ODS udělala nadpoloviční většinu, já jsem v té době byl pořád ještě fanda ODS, pořád jsem jako nevěřil tomu, že je něco špatně. Říkal jsem si, super, pravicová strana, racionální strana, šéfem je primátor Ben, doktor, chytrý člověk, to bude dobrý, to je pro tu Prahu skvělý. No a pak jsem teda tím, že už jsem trošku sledoval, tak jsem viděl, co se začalo dít. Viděl jsem open card za celkový náklad nějakých 700 milionů korun. Za open, za něco prostě, za nějaký software. A my jsme v té době měli vyvinutý software, jsme viděli roky, který měl prostě obrovskou hodnotu. A vyvinuli jsme ten software v čistých nákladech prostě za nějaké procento té ceny, za něco jsem měl nějaká v podstatě primitivní aplikace. No tak já když jsem to viděl a samozřejmě nechal jsem si tady zpracovat odborné odhady, kolik by teda byly ty opravdu teda tržní ceny, i když extrémně neefektivní stejně z mého pohledu, tak stejně tak to vyšlo méně než 200 milionů. Takže prostě korupce enormního rázu. A mě to tak naštvalo, že to byl poslední bod, poslední kapka, která mě donutila k tomu, že jsem založil nadační fond proti korupci. A tu myšlenku jsem měl už předtím, tu jsem měl v roce 2010 na jaře. Přišel jsem s tím například za dneska ředitelkou fondu Neuron Monikou Vondrákovou. A nejen ona, ale každým, komu jsem to řekl, tak se každý chytal za hlavu, že to je úplně nesmysl, že to nemůžu dělat, že to stejně nepomůže a tak dále. No ale nicméně já jsem vždycky dělal to, co jsem chtěl. Takže když přišla tahle poslední kapka, tak jsem se rozhodl to jít. Existoval nadační fond pro podporu vědy a výzkumu a já jsem již věděl, jak se to dělá technicky. Takže jsme se rozhodli založit nadační fond Neuron. Přizval jsem k tomu Karla Randáka, na který jsem dostal kontakt od Zdeňka Tůmy a tak dále, nějak to jelo. Taková jenom perlička. Založení nadačního fondu pro vědu a výzkum nebyl žádný problém. Já jsem jako ve svém jména jsem uváděl tu PhD. Když jsme zakládali nadační fond tehdy pro vědu a výzkum, tak tam byly neuvěřitelné právní obstrukce, vůbec to nešlo. A poslední právní obstrukce byla taková, že poslali papír, jakže já to mám se svýma titulama. Jestli jak tam uvádím Karel Janeček PhD, tak jestli mám opravdu ten titul, jestli to náhodou není podvod. A měl jsem 7 pracovních dní, abych doložil dokumenty o svém vzdělání. No, 10, možná 10 pracovních dní. No a teď ale samozřejmě zakládal jsem nadační fond pro vědu a výzkum. A nikdo neřešil, že jsem uváděl titul PhD, ačkoliv jsem neměl nostrifikaci. Měl jsem titul z Carnegie Mellon University, což je špičková škola, samozřejmě nikdo by to neřešil. No a tady přišel teda papír, abych doložil své vzdělání, 10 pracovních dnů a když tak, že prostě všechno špatně. No a já jsem říkal, proč jsem samozřejmě jsem nemusel uvádět svůj titul, to mě ani nenapadlo, něco takového. No ale byl to teda jako na první pohled průšvih, protože jako já jsem neměl formální nostrifikaci.
No a podařil se, tak řekl bych, další, teď už opravdu úspěch teda, že věc nostrifikace trvá minimálně, myslím, že trvá půl roku, tak nějak půl roku, může to trvat, díl bavit se s profesorem Švejnarem, tomu trvalo ještě, myslím, že díl než půl roku. A mně se podařilo díky spolupráce mého školité Steva Shriva, díky spolupráce Carnegie University, ještě University of Pittsburgh, myslím, nebo ne, Penn State University, která nějak přestušly nostrifikace, a Matfizu, tak se mi podařilo tu nostrifikaci udělat v této rekordní časové době asi 8 pracovních dnů, což, takže to vyšlo, naštěstí. Takže na dalším proti korupci se podařilo založit, ale bohužel korupci jsme úplně nevyřešili. Já jsem ohledně korupci jsem hodně přednášel. Podařilo se hodně. Podařilo se pozbudit lidech uvědomí toho, že korupce je špatně, že to je prostě věc, proti které potřeba postavit a v žádném případě netolerovat, což mimochodem vy nemusíte vědět, ale v době před 4 lety spousta lidí to bralo tak, že to je prostě součást biznisu a že vlastně co, že na tom vlastně není špatného. No, tak to jsem hodně se přednášel, aby si to prostě špatné je. Jako na další fond proti korupci jsme děláme podporu whistleblowerů neboli těch, co se odváží oznámit korupci. Já jsem pořád vysvětlil na setkávání, že ten, kde je whistleblower, je hrdina, ne udavač. Člověk prostě, který jde v korupci ve velkém formátu, ne, že udává svýho souseda, že si já nevím něco dělat, vůbec ne, ale prostě proti korupci velkého formátu jsou hrdinové ti lidé, až třeba trošku blázni v tom dobrém slova smyslu. No, ale to se podařilo hodně, podařilo se nám udělat nějaké skvělé kauzy. Nicméně já jsem si uvědomil jednu věc, my jsme totiž mimo jiné, jako na dalším proti korupci jsme byli první, kdo prosazoval zrušení anonymních akcí na doručitele. A já jsem měl tu příležitost jednat i s některými poslanci a i s některými ministry a prostě lidé, kteří se okolo toho točili. No a uvědomil jsem si, že to jádro problému naší společnosti není ta korupce. To je důsledek. A tím, že se proti ní nic nedělá a tak dále, tak prostě narůstá do obrovských rozměrů. Je to hniloba, ale není to zdroj problému. Zdroj problému jsou ti lidé, kteří si volíme, kteří jsou naši reprezentanti, naši politici. No a tím začala ta poslední cesta. A ta poslední cesta je vlastně taková nadační fond proti korupci, znamená mé postupně odkládní se RSE až do dnešní doby, kdy já v RSE jsem tak měl jednou za 14 dní a s něčím třeba podat nějakou konzultaci, ale prakticky již RSE nepracuju. A vlastně od nadačního fondu proti korupci jsem se přes pozitivní evoluci a cestování dostal k tomu, k prosazování volebního systému, nejprve v České republice. Nejprve v České republice jsem dal dohromady systém, který není demokracie 2.1, to bych chtěl zdůraznit, protože lidé se to často pletou. Byla to demokracie, kdybych to měl nazvat, tak bych řekl demokracie verze 1.8. Ano, ale je to pořád, není tam ta dvojka, není to přechod z DOSu na Windows, to je klíčové. Tam byl ten minusový hlas, tam byl klíčový ten hlas proti. Ano. A je to něco, co jsem propagoval v České republice proti zlojedům, proti skorumpovaným politikům. Hodně se to diskutovalo na vysokých školách a dále. Snažil jsem se, viděl jsem příležitost takovou získat podporu veřejnosti, získat podporu studentů a prosadit změnu volebního systému, která by prostě naší zemi očistila, která by extrémně pomohla. No, to jsem
Již míň, ale pořád jsem byl trošku naivní, totiž jedna věc mě šokovala, překvapila. Mě nepřekvapilo to, že jsem se stal v očích těch zlojedů, že jsem se stal agent CIA a agent všeho možného a ještě ten nejhorší a jo a samozřejmě žaloby na RSC, že krátíme daně, totální, sami totální bláboli. To mě nepřekvapilo až tolik, nebo taky trošku, ale ta negace z té špatné strany mě nepřekvapila. Ale překvapilo mě negace z té strany, která by měla být na stejnou barikádu, na stejném stranu řeky. Konkrétně, já nemusím jmenovat její podstatý, ale bylo to vlastně na podzim, když jsem začal dělat pozitivní evoluci, tak se prostě objevilo tolik negativity, což jsem vůbec nevěřil, ale od lidí, kteří se tvářili, jakože jsou proti tomu špatnému systému, který jsou na straně občanské společnosti. A to mě totálně dostalo. To mě musím říct, že mě rozhodilo, z toho jsem byl docela zoufalej. Jsem si říkal, že tohle fakt jako nemá smysl. A tehdy jsem si uvědomil, že to fakt nepůjde. No a naštěstí teda, v úzovkách naštěstí teda, naštěstí z mého pohledu přišel Klaus, a v lednu roce 2013 udělal Klausovu velezradu amnestii. Prostě největší, asi troufnu říct objektivně, největší zločin v moderní historii České republiky. No a tím pádem on vlastně tu na sebe namířil tu veškerou energii jednak občanské společnosti a jednak i mě, takže byl velký projekt Klausova velezrada, který podle mého přesvědčení byl extrémně důležitý, protože kdybychom toto přešli bez povšinutí, tak by to byla vlastně obrovská skvrna na naší historii. Tady se to samozřejmě, on zneužil zákony, ale již to, že se proti tomu lidé postavili, že popudil proti sobě lidi, že bylo jasný, že společnost s tím nesouhlasí, tak to prostě byl velký úspěch a tu situaci to nenechalo jen tak. No a bylo to v jistém smyslu jakési dobré završení mého projektu Pozitivní evoluce, protože pak bylo jasné, že tím, že jsme se museli věnovat tomuto, tak jsme pak již nemohli pokračovat to, co byl původně představa prostě osvěta a vytvoření jistého hnutí. To již prostě bylo pasé. A také, jak jsem si uvědomil, že to byla chybná strategie, protože hnutí Pozitivní evoluce vzniklo právě z důvodu volebního systému, který jsem vymyslel teda rok předtím, v roce 2012 zimě. Takže to byl důvod vzniku Pozitivní evoluce, aby se změnil volební systém a mohly se změnit situace u nás. A právě lidé, kteří, s kterými jsem se o tom bavil, tak říkali, že to prostě běžný člověk nepochopí, že se to musí podávat v formě jiných osvěty, ve formě hodnot a tak dále. Takže proto vznikla Pozitivní evoluce. Ona svým způsobem skončila, v nějakém smyslu neúspěchem, ale pro mě teda z delšího pohledu vlastně úspěchem, z prostě obrovské zkušenosti a znalosti. A pokračovala diskuze o volebním systému, které já jsem samozřejmě v žádném případě nechtěl vzdát, že jsem byl jasný, že volební systém je jádro řešení problému. No a v květnu před rokem a půl po jedné diskuzi na právnické fakultě, kdy oponent mluvil o tom, že to, že máme dva hlasy, volební systém předchozí byl takový, že byly dvoumandátové obvody, to znamená, volí se v menších obvodech, v každém jsou, vyhrávají dva kandidáti a přirozeným způsobem každý má dva hlasy a jeden minusový hlas. No. A argument toho oponenta, velmi chytrého člověka, byl, že když má člověk dva hlasy, tak to stejně nepomůže, každý stejně bude volit jinou svoji stranu. No a já jsem potom jsem šel domů po té diskuzi a pamatuju si, jak dneska, jak jsem seděl, tak jsem si říkal, no tak když teda tvrdí, že každý volí jenom svoji stranu politickou, tak proč neudělat tak, že dáme lidem více hlasů, než je vyhrávacích kandidátů. Což znamená, že pokud ten člověk bude chtít využít veškerou svoji volební sílu, tak bude muset volit i mimo svoji politickou stranu.
Protože žádná politická strana nebude mít víc než dva kandidáty. Ano? To znamená, a to se dostáváme právě k demokracii 2.1, k efektu více hlasů, který vysvětlím za chvilku ještě jednou. Takže demokracie 2.1, to byl ten večer, kdy jsem byl prostě doma, toto mě napadlo a v té chvíli já jsem měl prostě úplně pocit heuréka, úplně největší v životě. Protože v tu chvíli mě bylo jasné, protože už jsem na volební systém jsem do té doby pracoval, měl jsem přehled a viděl jsem, co se děje ve světě a tak dále. Tak mě bylo jasné, že to je prostě revoluce globálního významu. Že to není pouze upgrade pro Českou republiku verze 1.8, a bylo mi jasný, že to je ten přechod z DOSu na Windows. Do té doby žádný podobný systém neexistoval, prostě, ačkoliv ta myšlenka je extrémně jednoduchá. No a já bych vám teď jenom řekl, nemoc dlouho, ale poměrně stručně, jaká je situace dneska, jak se to vyvíjí a kam to směřuje. A no, uvidíte dále. Tak, demokracie 2.1, přechod DOSu na Windows. Úvodem, Winston Churchill. Democracy is the best form of government, except for all the others we have tried. No, ano, takže v podstatě Winston Churchill naráží na to, co se dneska vidíme demokracii. Obrovský populismus, extremismus, prostě lidé nebolí vědomě, masová volba často má velké slabiny a objevují se názory, že demokracie není správná, že třeba omezí hlasovací právo a tak dále, a tak dále. Podle mého názoru by to byla cesta do pekel. Tak, to byl Winston Churchill, no jo, ale ten nápad demokracie 2.1 mám teď vysvětlit na jednoduchém příkladu. Tak ten jednoduchý příklad je, že máte takzvané třeba participativní rozpočtování, nebo tak třeba lidé hlasují u jednotlivých projektech. O projektech, do kterých se má investovat, a může to být teda rada města. No a teď máme nejrůznější projekty, ať už je to ten první, nevím co je, to je pro děti, myslím, park, investice do parku, pro důchodce, cyklostezka a VIP parkoviště. No a takové to standardní hlasování je jeden člověk, jeden hlas. Ano? To je takzvaný first past the post systém, používá se ve Velké Británii a Spojených státech. Tak tady vidíte, jak jednotliví lidé hlasují. No a stane se to, že dva lidé prostě se z nějakého důvodu shodnou na tom, že pro ně je důležité VIP parkoviště. Já to ukazuju na tom, to není moc efektivní. Ukazovat na monitoru pro sebe. Tak, dva lidé hlasují pro VIP parkoviště a prostě vyhrají, protože jsou dva. No a nebere to vůbec, ten demokratický volební systém vůbec nebere v úvahu to, že tato paní, ačkoliv hlasovala teda pro školku, tak když už by školka nevyhrála, tak bude chtít něco jiného, ale určitě ne VIP parkoviště. Prostě ten systém je extrémně neefektivní. No a demokracie 2.1, to, co je to klíčovou podstatou demokracie 2.1, není minusový hlas, ale je takzvaný efekt více hlasů. A efekt více hlasů je to, že každý volič může dávat víc hlasů, než je vyhrávajících možností. Teď to říkám obecně, v tomto případě vyhraje pouze jeden projekt, každý volič má tím pádem dva hlasy. Ano, takže vám můžete říct první a druhé místo, ale ne, co je první a druhé. Vy můžete říct dvě první místa. Dva hlasy stejné váhy, a to je důležité. Tak, no jak bude vypadat hlasování v takovém případě? Takže vidíme, že každý má dva hlasy, VIP parkoviště pořád už nikdo dalšímu nepřidá, no a vyhrává třeba škola nebo školka. A i kdyby tento pán nehlasoval, i kdyby tito dva nehlasovali, chtěli své VIP parkoviště, nemusí. Mohou využít pouze jeden hlas, ale prostě vyhraje něco jiného. Ten výsledek takového hlasování je fundamentálně odlišný. To není umělý příklad. Neříkám, že vždy to bude tak, že bude z výsledku, který by podle first past the post byl ten nejhorší možný, že bude ten nejlepší, to ne samozřejmě. Ale principiálně je tam zásadní zlepšení a na politické aplikaci řeknu ještě proč. Takže to je výsledek hlasování podle D2.1, to je to vlastně přechod z DOSu na Windows. Tato extrémně jednoduchá věc,
není nic jednoduššího, když někoho, proč to nikdo nemyslel dřív, no je to otázka, nebyla ho poptávka, ale v dnešní době je to, máme opět to štěstí, že jsme ve správný čas na správném místě, že ten svět skutečně potřebuje primárně více konsenzu a tak. Tak a teď ještě k tomu můžeme navíc přidat minusový hlas, to už je obce. Ano, minusový hlas, takže vidíme, že když přidáme minusový hlas, tak se naše VIP parkoviště, které bylo vítězem, tak se stává teda i úplně vítězem, ale na opačné konce, na opačném konci výsledku. Tak a teď, no, já řeknu něco o politických aplikacích, ale na úvod bych chtěl říct jednu důležitou věc. Já jsem si uvědomil svojí cestou pozitivní evoluce, jak extrémně těžké je a bude něco prosazovat proti politiku. Logicky. Ti kapři si nechtějí vypustit svůj rybník. A prostě jsou lidé, kteří jsou v tom parlamentu šíleně dlouho. Politická strana má uzavřený list kandidátek, kam si dá koho chce. Hodně zlojedů, hodně lidí, kteří tam prostě do té politiky se derou a kvůli tomu, aby si něco nejvíc nahrabali a prostě je to moc přitahuje, moc a prachy přitahují. No a to znamená, změnit něco politicky je těžké, u nás by bylo extrémně těžké, ale i jinde ve světě bylo těžké. No jo, ale naštěstí, a to mě vůbec ještě, to mě v první chvíli vůbec nedošlo, to se ukázalo až po nějaké době, asi po půl nebo tři čtvrtě, vlastně už vím, kde se to ukázalo. Ukázalo se to vlastně až po, čekajte, abych to nesplet časově. Ne, tak Demokracii 2.1 jsem myslel před 2,5 roky, já jsem to splet, ne rok a půl, 2,5. No, 2,5 roku a to bylo v květnu a rok na to poprvé jsem ji přednášel na konferenci Istanbulu v roce tedy 2013, srpnu, v únoru, myslím, že to bylo v únoru, jsem o ní mluvil na Cambridge University, tam jsem přednášel, diskutoval s odborníky a v květnu minulého roku jsem byl na 14 dní ve Spojených státech v New Yorku a ve Washingtonu, kde jsem měl během 2 týdnů asi 45 schůzek. A vlastně na jedné z těch schůzek organizace teď, myslím Brookings Institution, nebo to byla, nevím, teď není podstatné, tak ti kolegové se nás stali, proč to nevyužijeme na takzvané participativní rozpočtování, což je věc, kdy lidé hlasují o tom, jak se utrácí část rozpočtu města. Poprvé to vzniklo v Brazílii. No a my jsme si uvědomili, že to je velká příležitost a od té doby prostě to, co jsem nedohlíd, teda velké překvapení, od té doby nastala nová kapitola vývoje demokracie 2.1 a to jsou aplikace v této fázi ještě ne politické, ale společenské na participativní rozpočtování, nejen to, hlasování ve školách, ve firmách jsme testovali, v jiných neziskovkách a při jiných příležitostech. Máme za sebou hodně úspěchu a vzhledem tomu, že není už tolik času a nechci vás tím příliš zdržovat, tak potom můžu odpovědět na otázky, ale prostě Demokracie 2.1 přinesla ne zatím ještě politické implementace, ale implementace v společenské sféře. A další klíčový vlastně takový pohled, který mě vůbec do té doby nenapadl, je to, že Demokracie 2.1 přináší něco jako informační dálnici mezi magistrátem a mezi občany. No, takže co se děje? No, participativní rozpočtování nebo vůbec hlasování čemkoliv jiném, dneska takovým světlým městem pro nás jsou Říčany a projekt Řídím Říčany, kde máme 2,5letou smlouvu, tak může se hlasovat o nejrůznějších záležitostech a magistrát získává velké, skoro bych řekl, nadúvěřitelné množství informací, až je to samotné šokuje, co se dá zjistit. I v těch školách, co se dá zjistit. Ono totiž
My vlastně ty hlasování, máme dneska vyvinutý software a máme to už velmi pokročilém stavu, tak my zjistíme spoustu statistik. Lidé hlasují, tohle bylo hlasování, tuším, v Litomyšli, jestli se tady neple, no, kolega mi to tam nedá, nevadí, myslím, Litomyšli ve městě a my vlastně víme, odkud jednotliví lidé pocházejí, z jaké části města. Víme, oni dají u sebe informace, věk, pohlaví a tak dále. Víme, jak se dopravují, kde bydlí, kde pracují, jak se dopravují do práce, co dělají. Víme věk, víme spoustu dalších dat. To znamená, představte si, že proběhne hlasování o nějakých projektech, lidé použijí demokracii 2.1 z více hlasy, my zjistíme, jaká je to statistika lidí, zjistíme hlasový a zde je tak klíčový přínos. My vidíme, jak lidé použili své plusové hlasy, třeba svý 4 plusové hlasy a 2 minusové hlasy, vidíme, co nechtějí. A vlastně ten council nebo ten magistrát má skvělý statistický informace, vidí o jednotlivých projektech, v čem jsou dobrý, v čem jsou kontroverzní, pro koho jsou kontroverzní, které skupině lidí se nelíbí a proč. Prostě ti lidé, kteří jsou za to zodpovědní, najednou mají data, ano, a již neděje se to, že bez dat, ano, bez jste další člověk s názorem, prostě každý člověk tam říká něco názor, co si myslí, že je pro občan dobrý a co chtějí. Vůbec už ne. Ti lidé mají objektivní data, a ví, co si lidé opravdu přijí a v čem je problém. Příklad. Máte projekt, který má velkou podporu, na druhém místě máte projekt, který má také velkou podporu, ale hodně lidí je proti díky minusovým hlasům, takže kontroverzní. No ale stačí se trošku zamyslet, se kouknout se, která skupina lidí se to nelíbí, proč se to nelíbí a ten projekt je třeba možná vylepšit. To znamená, díky vlastně tímto informačním dálnici se zásadním způsobem zlepšuje kvalita řízení. A to se teď skutečně děje. V České republice na již docela dost místech, není to pouze v České republice, ve světě. V New Yorku se hlasoval minulý rok, bude se hlasovat znova. Za měsíc bude informace, prostě jsme velmi úspěšní. Budu k tomu říci, asi za měsíc sledujte, vždy dosíme se víc, v Tunisku, v Portugalsku, hlasovalo se i ve Francii na setkání, na konferenci o klimatu pomocí D21, jsme i ve Velké Británii a tak dále. Takže to jsou nepolitické aplikace. Tady je ta jedna obrovská výhoda, že není vlastně nikdo proti. To není to nějaký Klaus nebo to, tak to prostě to je naprosto mimo rozlišovací schopnost. No jo, ale děje se to, že to lidé vidí, že to je dobrý. Vlastně jedno už menší hlasování dneska proběhlo už i v Číně, máme teď kontakty v Indii. Takže si vemte, že nám se teď daří tvořit jakýsi network oblastí, network lidí, skupin, které používají demokracii 2.1. No a teď ten network se rozrůstá, rozroste se a teď, jakmile přijde politická implementace, které již také jsou rozpracované v plánu, tak díky tomu, že ten network už bude existovat, tak se i zabrání tomu, aby vznikla přirozená bariéra proti nové demokracii. Ano, když už prostě ti lidé v té Číně prostě to používají, no tak a nejenom to bude i v politice, tak oni to budou spíš ochotný přijmout. Takže až takhle daleko dneska máme plány a vize. A které jsou reálné a podstatně ne. Tak, naši partneři, těch je hodně. Cambridge University, pod Cambridge University jsem dostal fellowship právě na vědecký fellowship právě na demokracii 2.1 a ta instituce, která nám poradila ohledně té aplikace v participatory budgeting, byl myslím Brookings Institutions v Americe. Tak to jsou neziskové prostě aplikace mimo politické, aplikace na místní úrovni, kde není ten odpor a kde se skutečně dá implementovat to, co dává smysl a to, co funguje. No a samozřejmě cílem je ta politická aplikace. Cílem je, protože ta politika je podle mého přesvědčit to nejužší hrdlo. To je, kde se
jednak ztrácejí obrovské peníze kvůli korupci, ale nejen kvůli korupci, kvůli byrokracii, kvůli účelově nastavenému špatnému řízení a tak dále. Takže politická implementace bude následovat. Vypadá to, velká šance je, že první politická implementace, nebo to je taková, to je ideální scénář, který se nemusí povést, ale pokud by se povedl, bylo by to skvělé, kdyby to bylo v Tunisku, protože Tunisko je země, která, ačkoliv je poměr sekulární, tak přece je to muslimská země, tak si představme si, že první země s demokracií 2.1 bude muslimská země. To máme další faktor, který může zbořit bariéru mezi demokracií a islámem. A já v žádném případě nesouhlasím s tím, že islám je v rozporu demokracií. Není to pravda. Jsou to zavádějící informace. To je politická aplikace a dneska jsem si uvědomil, že to byla lepší cesta, že Česká republika nemusí být v tomto první. A že je krásné, pokud by se toto podařilo, tak ode mě by to byl dar mé milované ženě, která pomohla tomu otevřít dveře vlastně do politické a neziskové oblasti v Tunisku, protože ačkoliv teda žila ve Francii, Paříži, tak je velmi aktivní i z tohoto pohledu. Tak a teď teda, jak vypadá politická implementace u nás jenom ve velké rychlosti a proč, co je ten klíčový efekt? Dvoumandátové obvody, to je stejné, jak byla ta verze 1.8 s pozitivní evolucí, například 81 volebních obvodů, neboli teda 162 poslanců. A teď to nejdůležitější je, že každý volič má víc hlasů, než je vyhrávací kandidátů, konkrétně 4 hlasy. To znamená, máte dvoumandátové body, vyhrávají 2 lidé, ale vy máte 4 hlasy. No, takže politická strana nemá smysl, aby měla víc než 2 kandidáty, logicky, protože jsou pouze 2 vítězové. Ale ten, kdo je demokratický a racionální volič a trošku analytický a trochu ví, co se děje, tak z nabídky kandidátů, který bude samozřejmě víc tím, že jsou dvoumandátové obvody a víc politických stran, tak třeba 20, například 20 kandidátů, tak si vybere 4 kandidáty, takže má hlasovací sílu 4. Jenom velmi rychle, proč je to tak významný teď? Podívejme se na opačnou stranu toho politického spektra. Na jedné straně teda demokraticky vědomý volič volí mezi konkurujícími si demokratickými stranami, má 4 hlasy, 2 hlasy může dát své straně, své nejlepší, nejoblíbenější straně, další 2 hlasy dá kandidátům jiné strany. Mimochodem, není to tak, že by lidé volili čistě stranické, a to není teď podstatné. No a na druhou stranu si vezměme voliče extremistického. Například pravicový extremismus nebo to. Tak by definition, implicitní definice teď to, co je extremismus, je, že to je strana, která je totálně nekonsenzuální. To znamená, volič extremistické strany chce pouze tu stranu a nic jiného. Takže pokud je to extremistický volič, má sice 4 hlasy, no jo, ale on využije jenom 2, protože nechce nic jiného než tu svoji stranu. To znamená, zde při zachování naprosté rovnosti hlasování dosahujeme toho, že se zdvojnásobuje, v limitě až dvojnásobuje síla toho té demokratické části voličů a ještě k tomu vědomí primárně znalejších voličů. Nebo ještě na té druhé straně vezměme si třeba nějakého populistu, který začne uplácet nějaké voliče svými sliby. No dobře, tak ten volič tomu třeba nerozumí, dá tomu populistovi 2 hlasy, ale zase takový člověk má 4 hlasy a ty další 2 hlasy využije nějakým způsobem náhodně. Náhodně to rozhodí a nebo třeba nevyužije, pokud je to vyloženě chce svýho populistu, tak nechce volit nikoho jiného. Takže využije 2 hlasy. Opět síla pouze 2 na té negativní straně. To, co bychom hodnotili jako negativní. No a demokratický, konsenzuální vědomý volič má sílu dvojnásobnou. A teď jenom na moment, je to spravedlivé? No, můžu o tom diskutovat, ale rozhodně je. My odstraňujeme to. Překvapení. V poslední části pojde. Rozhodně si vezměme, jak dneska funguje vůbec politika. Funguje tak, že narůstá extremismus.
No, děje se to, že politické strany, které jsou ty konsenzuální, které jsou v nějakém smyslu normální pravice, levice, tak mezi sebou konkurují a mezi sebou konkurují, přetahují se o voliče, když to ty strany, které jsou v tom extrému, si nekonkurují. Nikde nejsou dvě fašistické strany, které by si přebíraly voliče. No? To znamená, že strany, které jsou extremistické v tom standardním volebním systému, mají neférovou výhodu, nemají konkurenci a jejich vliv na to rozložení a vliv vůbec na řízení společnosti je větší, než by si zasluhovali. Ještě z jiného pohledu, každý normální člověk má jeden hlas, ten dá své straně, často lidé dají hlas straně, která se nejvíc líbí, která se nedostane do parlamentu, a nebo lidé musí volit svoji lesser evil, menší zlo. Prostě nefunguje to dobře. Nejsou lidé schopni, nemají možnost říct, co by teda chtěli, kdyby nevyšla ta jejich primární volba. Není to prostě ta konkurence. Konkurence funguje pouze v té, co bychom nazvali demokratické části politického spektra. A tím pádem zhoršuje ten celkový výsledek. No a to, co se zde se teda graficky můžeme, to, co jsem řekl, graficky zobrazeno, takže máme extrémní pravice, extrémní levice a politický střed. A standardní volební systém prostě funguje špatně. No ale demokracie 2.1 udělá to, že ten politický střed, jeho sílu zdvojnásobí. Tady se teda strojnásobil, ale to nevadí. A dostáváme zásadně jiné výsledky. A to jsou fakta, které mohu doložit na výzkume, které jsme dělali ve volbách do poslanecké sněmovny v České republice a tak dále, a na to ten čas, a pokud bude zájem dotazy, mohou říct i nějaké procentuální výsledky, které se k tomu vztahují. Tak a prostě demokracie 2.1, vemu to již velmi stručně, může se o tom přečíst, je to dnešní setkání, není o demokracii 2.1, ale jenom teda, abych ji aspoň trošku vysvětlil, tak řeknu některá fakta bez důkazů. Je to systém, který je chytrý v tom smyslu, že ponouká lidi k tomu, aby se zamysleli. Zvýší volební účast také mimo jiné. Zvýší tu participaci, zvýší prostě aktivitu lidí. Zároveň je to systém, který přináší to nejlepší z poměrných i většinových volebních systémů. A to je prostě, já vím, že to zní na první pohled to be true, ale skutečně, když si to promyslíte a analyzujete jednotlivé aspekty, tak demokracie 2.1 bere ty výhody těch systémů a nepřináší žádnou nevýhodu navíc. Prostě je to tak. Neříkám, že některá výhoda toho většinového systému je větší než u demokracie 2.1, ale prostě bere si výhody z obou. No. Jedna z těch výhod většinou volebního systému je přímá odpovědnost voliče vůči volenému. To, co máme třeba senátní volby, tak ty jsou poměrně rozumně, jsou určitě lepší než to, co máme volby do parlamentu, ale pořád to zaostává za demokracií 2.1 hodně. Reprezentativnost. Výhoda poměrných systémů. Demokracie 2.1 přináší. Díky tomu jsou dva mandáty a efekt více hlasů. Tak je jistě i dobrá reprezentativnost. Zároveň ale demokracie 2.1 přinese snadnější sestavení vlády. A není v tom spor, i s tou reprezentativností, když tak pokud bude zájem, odpovím dotazy. Neboli ve 21. století dostáváme verzi 2.1, verzi pro 21. století. 21. je číslo našeho vesmíru. To má spousta dalších matematických speciálních vlastností, které jsou 21. úplně speciální, úplně výjimeční. Taky je to teda blackjack 21, ale to je to mým podstatný. No a 1 plus 1 rovná se D21. Našli jsme něco, co je na první pohled bezrizikový zisk, arbitráž, a funguje skvěle. Mohu říct si, že teď odzupujím otázek, když teď je to jasné. Není ta teorie, já když jsem to, když to napadlo, tak mě bylo jasné, že to prostě musí fungovat. Ale samozřejmě přesvědčit víc lidí, tak to chce praktické výsledky a nepraktické výsledky máme. No, takže zde takový zajímavé motto,
pro mínusové hlasy. Skutečně, zvláště v politice, má smysl i říct to, co nechci. Takže let your heart say yes and little brain say yes and no. Tak těch yes je důležité, aby bylo víc. A není jasné modely, zajímavý model z toho hry ukazuje, že ten poměr v nějakém smyslu by měl být 2:1, v realitě je to tak, že minimálně 2:1. Já spíš si myslím, z dlouhodobějšího hlediska ten poměr těch plusových hlasů a minusových hlasů by měl mohl být třeba 3 nebo 4:1. To znamená, to, co já dneska bych viděl, kdybych mohl teď aplikovat volbu do poslanecké sněmovny České republice, tak by byla demokracie 2:1 s 2 mandátovými obvody, každý volič má 4 hlasy plus a 1 hlas minus, takže 1:4. Tak a na závěr teda ještě jednou Winston Churchill zopakujeme demokracii a dovolím si doplnit verze 1:0, které v té době jednou neměli, byl to first past post system, ten je opravdu 1:0, to je velmi špatný systém, do dneška teda je pořád v Británii, a tak dále. A Tak vám děkuji za pozornost. Tak doufám, že jsem nemluvil moc dlouho, mluvil jsem moc dlouho možná. To jsem. Tak každopádně rád odpovím dotazy, jo. No, trochu jo. Trošku z jiného pohledu. Spíš je mnohem, samozřejmě mnohem míň, ale začínám, totiž já jsem kompletně, jedna z věcí, o kterých jsem nemluvil, já jsem ve svém životě kompletně změnil filozofii. Já jsem byl 100% materialist ještě do doby před 7-8 lety a pak jsem prostě statisticky jsem viděl a dokázal, že prostě věci se nedějou čistě náhodně. A tím pádem ale kompletně padá paradigma materialistického paradigma, kompletně rozsype, protože to je naprosto všechno jednou nekonzistentní. A sám si vytvářím vlastní filozofii, která je vlastně má hodně společnost s tím, co existuje. A ta moje vlastní filozofie, tím, že věci nejsou libovolné a náhodně zcela, tak i například čísla v matematice budou mít jistý speciality. Není to prostě náhoda. Ano, takže něco tam lze nalézat. Takže mě teď zajímají třeba věci tohoto typu, která na první nějaké symbolické věci, třeba ta 21, já se na to narazil, souvisí to s platonskými tělesy, souvisí to číslo Fibonacciho posloupnosti a další. Tak jsou to věci, kterými se zabývám a člověk zjistí nějaké zajímavosti třeba numerické a tak dále. To je jedna věc. Druhá věc je, že trošku se zabývám u demokracie 2:1 také jistými indexy, hodnocením těch výsledků a tak dále. Takže v nějaké formě ano, ale spíš teda málo. Chtěl bych se k tomu vrátit, ale to je takový odvážný vize do budoucna, že by se chtěl ještě věnovat nějakým dalším vědeckým věcem a to uvidím. Já bych se chtěl zeptat, máte někdy problém, jak v Čechách nebo v zahraničí s mafií? No, měl jsem. V zahraničí ne. V zahraničí. Tam. Naštěstí to, co děláme, myslím, je to štěstí, že ten náš, a ano, mohu říct obrovský úspěch RS je prostě mezinárodní. A to je ty burzy, ty finanční trhy, transparentní burzy, to je vlastně ten výkvět transparentnosti a férovosti. A teď to říkám s vědomím toho, že byla finanční krize. Ano, to je, burzy jsou vlastně opak toho, co způsobilo finanční krizi. Netransparentnost OTC trhu a tak dále. A to je prostě věc, vy můžete, kdokoliv z vás můžete jít a v podstatě za pár týdnů otevřít si účet, začít obchodovat i na těch derivátových burzách.
Takže to jsou věci, které jsou naprosto rutinním dohledem, naprosto jednak regulovány, hlídány a tak dále, takže čistě velmi transparentní a tam v tomto smyslu ani problémy nemůže s mafiema. Tam prostě to je úplně vyloučený. Co se týče České republiky, tak problémy, no. Řekněme, že jsem měl nějaké zajímavé interakce s Rittigem prostřednictvím jeho právníků, Šachté Párda, kteří mě žalovali za já nevím co všechno a zkoušeli vytáhnout nejrůznější nesmysly, ale neměli šanci samozřejmě. My žijeme v demokracii naštěstí a ta spravedlnost v nějakém smyslu funguje, pokud si člověk tím může ohlídat. Jo, zase bavíme se úplně. Bohužel ta dnešní společnost dovede být extrémně nespravedlivá a dovede zničit lidi, kteří se nemohou bránit, kteří nemají třeba ty peníze na právníky a tak dále, bys třeba nějaký exekuce a to, tak to je prostě strašný. Jo? A nejen to, a prostě děje se spousta nespravedlností. Ale zase, když už člověk je zajištěn z toho finančního hlediska, tak si prostě tu spravedlnost, věřím, to v dnešní době dovede ohlídat. Nejsme v Rusku naštěstí. Ano? Takže jak jste říkali, že jsou burzy hodně transparentní, tak třeba jsme měli kauzy s manipulací mezi bankovými sazbama, tak to tam už ta regulace a ta transparentnost tak je. No a to nejsou burzy, ale díky za otázku. Burzy, ne všechny burzy, to jsem řekl moc obecně, derivátové burzy ano, existovaly akciové burzy, kde bylo takzvané dark pools, kde někteří obchodníci mohli mít extra výhody, takzvaného přibíjání fronty, což je čistě nefér, což je v podstatě podvod. Ano, to se zregulovalo, dneska už takový to není. Jde o to prostě, aby ty algoritmy, jaký se vyhodnocují objednávky, tak aby byly fair, aby nikdo neměl výhodu. A to se porušilo v některých případech, to už dneska, myslím si, že už se odstranilo. Co se týče derivátových burz, tak to nebylo vždycky plně fair. Je to opravdu férová hra. A co si říkáte o tu manipulaci se sazbama, tak to je ano, ale to byla aféra s bank. To není, to s tím burza přímo nesouvisí. No a co se týče nejrůznějších podvodů, tak to na těch finančních trzích samozřejmě manipulaci a tak dále, tak to je hodně. Na těch burzách i na derivátových burzách jsou subjekty, které se mohou snažit něco manipulovat. Manipulace cen, akcí a tak dále, to se samozřejmě děje. To neříkám, že kdyby finanční trh byl transparentně férový, tak ten nastane finanční krize. To je jasný. Já začnu zprava teda, jestli mohu, ano. Strana D a po implementaci té demokracie 2.1 by strana D založila stranu D s čárkou, kam by další smí. Rozumím vašemu dotazu. Je to klasický argument, proč, když teda vlastně máme extremistickou stranu, tak aby její voliči využili ty svoje všechny hlasy, tak ona se založí druhou extremistickou stranu. No? Ano, to máte pravdu, ale to vůbec nevadí, respektive udělíme to jednodušší. Proč by ta strana, místo toho, aby se zakládala druhou stranu, kterou si může dát 4 kandidáty? Jo? Může dát 4 kandidáty, její volič využije všechny 4 hlasy. No jo, ale finta je v tom, že ta strana si vůbec nepomůže, protože vyhrávají jen 2 kandidáti. To znamená, sice její voliči využijou všechny 4 hlasy, ale ona si vytvořila konkurenci, respektive jinak. Řekněme, že ta strana má N voličů a pokud jí ten volič bude 100% věrný, tak když bude mít 4 kandidáty, tak každý z nich stejně bude mít N hlasů. A jestli máš 4 nebo 2 z N hlasy, je úplně jedno, protože stejně vyhrávají jenom 2, takže tím si nepomůže. Jo? Je to strategie, která nemůže fungovat. Je to, dá se ještě, tak jak jsem to řekl, jsem to nepatrně zjednodušil, ale je to tak. No? Tak, prosím. Mě by zajímalo, prosím vás, jestli máte teď nějaký projekt, který vás naplňuje víc než Demokracie 21, jako třeba byly ty nadační fondy, když jste nakládal. A ještě, jestli si můžu dovolit druhou otázku, jestli si dovedete dneska představit, že byste někdy vstoupil do vysoké politiky. Osobní život mě naplňuje víc než Demokracie 2.1, ale to se nepočítá, takže my myslíte samozřejmě projekt jako, řekněme, společenský, tak to tak není, no. Takže Demokracie 2.1 jednoznačně a do té doby, než bude Demokracie 2.1
se bude hlasovat ve světě v politických volbách, tak to taky bude. A jo, a druhý dotaz, pardon. Že se dovedete představit, že byste někdy vstoupil v budu? Jo, ne. Vždycky jsem říkal, že nezaložím politickou stranu, ani bych nebyl členem nějaké politické strany. Jeden čas jsem uvažoval o tom, že bych třeba kandidoval na funkci prezidenta, ale rozhodl jsem se, že ne. Nechtěl bych, dneska. Jako, tohle teoreticky se může změnit, ale určitě v dohledné době ne. Prostě nechci, nemám k tomu žádný důvod. A tady byl asi na této straně, ano? No, to je nezisková, to bylo spíš menší hlasování neziskové organizace v Číně, s kterou prostě kolega, který se zabývá mezinárodní vztahy z Francie, tak to tam zaved. On učí na Sorboně a měl některé jeho studenti, kteří byli z Číny, tam se tímto způsobem se tam dostalo. No. A už máme kontakty právě v Indii a prostě to je skvělý, protože já jsem si uvědomil, že je to dobře, že politická aplikace ještě třeba nějakou dobu nebudou, aby se vytvořilo co nejvíc vlastně jednotlivých takhle hubů, aby prostě nevznikl ten přirozený odpor vůči něčemu novému, aby to bylo známo. Ano? Já bych se ještě rád vrátil k těm začátku. Pardon, a vy jste měl ještě jeden dotaz, jo? Když si řekne být dotazu, já vždycky vypustím, jo? Tak vždycky, pardon, tak ještě ten druhý to byl. Implementace u nás, tady to bylo ve vládě. Mluvil jsem o tom s některými politiky, jsou i politici, kteří, kterým se to líbí, kterým tomu fandí. Máme poměr dobré stavy, například se starosty. Nesnažím se to, ale takhle, mluvil jsem o tom i s Babišem, ještě před volbami do poslanecké sněmovny, který se naštval, protože jsem ho nepodpořil v jeho volbách. Myslím si, že to vůbec nepochopil. Já to v té dnešní... a teď, jak jsou implementací? Já neplánuji teď prostě vynakládat energii tomu, abych přesvědčoval teď českou společnost, to by prostě nebylo efektivní. Lepší je právě ty výsledky vytvářet networku nepolitického a první, jak jsem mluvil o tom, ideálně Tunisko. A co se týče času, pokud všechno půjde takovým tempem, který je úplně šílený, tak já myslím, že je šance, že bychom mohli na příští parlamentní volby to dosáhnout. Ale není to pro mě teď tento okamžik ani až tak úplně klíčový, protože je to opravdu globální věc a to je z toho dnešního pohledu důležitý. No. A jestli Česká republika bude o něco dřív nebo později, konec konců by bylo super, kdyby jsme byli na těch čelních místech. No. Ano? Mě by zajímalo, jakým způsobem jste se odpovoval lidma na těch začátcích právě. Rodina, bratr, tak která pomáhali s firmou, to je jasný, ale jakým způsobem se vidět ty další lidi, ty správní lidi a nezmíní? No, to je dobrá, skvělá otázka, na kterou nevím, jak odpovědět, kromě toho, že jsem měl prostě extrémně štěstí ve svém životě. No a ono, extrémní štěstí za předpokladu takzvané M míry, kterou nazývám materialistická míra, kdyby se všechny věci děje náhodně, vzhledem tomu, že já jsem přesvědčen o tom, že ne vše se náhoda určitě existuje, ale vlastně věci jsou nějakým způsobem synchronizované, nedějí se náhodně, tak prostě to tak bylo. Já jsem v tomto smyslu jsem nikdy neřešil to, které jako nestaral jsem se o výběr lidí. To se starám už teď trochu třeba s demokracií 2.1, ale zase dnes už je to tak, že člověk má mnohem víc zkušeností a já jsem se vlastně přesunul, já jsem kompletně vlastně svůj život posunul od čistě racionálního přístupu k jinému přístupu. Mě teď třeba šíleně baví
nejsem vůbec odborně, studuju to odborně, ale šíleně baví interakce a psychologie a vůbec komunikace. To, co vlastně pro mě bylo ještě před 7 lety to největší úplně něco strašného, neracionálního a nikdy bych to nechtěl dělat, protože to bylo prostě, vůbec jsem nechápal, jak že jsou lidé neracionální a že prostě se rozumí na základě emocí a to, tak dneska si uvědomím, jak je to extrémně zajímavá věc a že prostě ten lidský organismus a to myšlení a vůbec ty emoce, to je úžasný, to je obrovský bohatství. Akorát se musí umět to použít. Ano, to je malinko odbočím, ale to je přesvědčení, že my máme dar prostě pro lidi, my jsme na tom stupni evoluce, symbolizovaná 12 stěnem, tak je naše myšlení, schopnost racionálně myslet, to je něco naprosto úžasného. Ale na druhou stranu, my je klíčový umět používat intuici, emoce a umět je implementovat a otevřít se jim a i podle nich jednat, ale ne zase tak, že jak jsou někteří takzvaní srdcaři, že to myšlení je špatně a nemyslete a jenom jednejte podle srdce a tak dále, to je taky špatně. To je druhý extrém, který taky nefunguje. To znamená, je úplně skvělý to umět propojit a čím víc se to propojí, tím to je takovej... To není součet, ale to je nějaká exponenciální funkce nebo něco prostě, tak se dosáhne mnohem víc věcí. No a tak to jsem, ale tím se teď, to je právě ta jedna z těch věcí, která mě extrémně baví. Teď nevím, proč jsem o to začal mluvit, ale... No, no, tak, no, no a to štěstí... Jo, tak jo, ano, vlastně dneska jsem se hodně posunul v tom, že dneska bych věřím tomu, že lidi dovedou dobře poznat, odhadnout, takže dneska to, že se spolupracuju s lidmi, kteří jsou skvělí, tak bych nepovažoval za štěstí už, ale tehdy teda to tak bylo, no. Jo, ano. Tak obchodování na finanční řízení jsem se dostal díky kuponové privatizace a k algoritmickému obchodování jsem se dostal právě tím, že jsme začali dělat toho tvůrce trhu, market making, a tím pádem my jsme řešili, jak jsou ty nejlepší algoritmy na obchodování, nabídka, poptávka. A to je to naše algoritmické obchodování. Ano, že počítače každý okamžik rozhodují, za jakou cenu a kolik lotů, kolik jednotek máme nabízek ke koupi a kolik prodeji. Ale samozřejmě konkurence je velká, je to všechno rychlý, neznamená, ty příkazy se mění. Ale není to, pokud si představíte algoritmické obchodování, jakože někde něco kupuje a zároveň prodává, tak to my neděláme, respektive my děláme hodně obchodů, třeba v průměru jeden obchod za 3 sekundy nebo tak. Ale to není tak, že my bychom kupovali, prodávali, my tam jsme a přicházejí nám obchody, my jsme na ty pasivní straně. No. A ano, je to určitě algoritmické obchodování v nějakém smyslu a není to algoritmické obchodování v tom, jak se často lidé chápou, že teď je prostě algoritmus, který teď vidí nějaký trend a na ten začíná obchodovat. I když my také analýzy toho typu také používáme pro ty naše kotace, aby jsme případně zrušili a tak, jo, a to už jsou další věci. No a co se týče Carnegie Mellon University, to byl prostě špičková škola, dalo mi to extrémně, studoval jsem s to klasickou analýzu, nicméně mohu říct, že Matfis je také špičková škola. Jako to, co si myslím, že je výhoda těch amerických univerzit, co si myslím, že je dobře, že ona nutí ty studenty, zvláště teda bakář a tak dále, ona nutí, aby pracovali průběžně, že se nečeká na zkouškový, a to si myslím, že je dobře. Ano, aby ten člověk, že člověk se tomu musí věnovat průběžně, aby to skutečně se mu zaktivizovalo v té hlavě, aby to nebyl jenom stres ve zkouškovém období. Ano? Vy jste říkal, že racionálně uvažující volič a přitom jste během toho vašeho povídání, během života zjistil, že svět není tak racionální, jak byste si přál, nebo jak byste očekával. Ne, ne, ne. Problém je, když každý dá
dát do soupisu, než do způsobu, kterým se budu. Není, v demokracii 2 není žádný předpoklad. Tam není žádný předpoklad racionální voliče. Efekt více hlasů prostě funguje. A teď, pokud bychom řekli, že všichni voliči jsou úplně mimoni, tak samozřejmě nepomůže nic. Jo? To znamená, já v podstatě tady říkám, že ten počet voličů, který je ten demokratický a řekněme teda v nějakém smyslu racionální, ale nemusí to být zase racionální v tom matematickém smyslu, ale volič, který se třeba zabývá tou politikou, něco sleduje a má nějaký názor, rozumný názor, tak možná se nazvá racionální, možná to není přesné vyjádření. Takže už vezmeme tyto skupiny voličů a řekneme, že jich je 21%, a nebo možná 12, já nevím, ale kdybych bylo 21%, tak díky demokracii 2.1 my toto číslo zdvojnásobíme na 42 a pak používáme normální volební systém, zhruba řečeno. Jo, takže v žádném případě nikdo nepředpokládá, že jsou voliči racionální, to je úplně vždycky, nejvíc mě pobavím, když mi někdo řekne, ale že si myslím, že všechno lze spočítat. Já teď, teď jsem napsal jeden blog, který teda teď teprve vyjde během pár dnů po dlouhý době a tam říkám, že bývá mi předhazováno, že si myslím, že všechno lze spočítat. Já dokonce tvrdím opak. Já tvrdím, že nic nelze spočítat, kromě matematické teorie. Takže jediná věc, která lze spočítat, je teorie, matematická teorie a tak dále, věci v tomto smyslu, abstraktní věci. Ale všechno lze modelovat. Aproximovat. A to samozřejmě otázka potom je, jak dobrý máte model, jak je kvalitní model, jaká je chyba odhadu. A pak už se bavíme o dalších věcech. Tak, kolik jo? Já bych se chtěl zeptat, co znamená písmena RSJ, nebo co je v nás firmy? Neznamenají vůbec nic. Ten důvod, proč je RSJ, je, že jak jsem mluvil na začátku, jak vzniklo RSJ díky té skupině firm Lízikové, tak všechny ty Lízikové firmy se jmenovaly RSJ, já vůbec nevím proč, a myslím, že to nějak vybrali náhodně. Tehdy RSJ se jmenovala RSJ Invest, jakože byla ta investiční. Ty leasingovky to všechno zkrachovaly, zmizely a RSJ Invest vlastně se přejmenovala na RSJ. Vlastně bychom byli jeden čas RSJ Algorithmic Trading a pak jsme to vypustili a jsme jenom RSJ, takže jsou to prostě historická nějaká věc. Nic to neznamená. Pojďme ještě jednu otázku. Myslíte, že v dnešní době můžeme založit tady trading firmu na zelené ruce? Já si myslím, že to bylo extrémně těžký. Jako, myslím si, že spíš, jako možný to samozřejmě je, takhle samozřejmě implicitně v té otázce úspěšně a tak dále, že jo, vydělat dobré peníze tím. Spíš bych byl pesimista, no. Ano, kolega byl předtím. Kolik by stál? No, dneska hodina mého času můžu zkusit odhadnout. Tak řádově minus 100 000 korun. 100 000 korun. Minus. Minus 100 000 korun. No jasně. Takhle jsem to úplně nevyslal, ale myslel jsem to tak, že to, co dělám, tak vlastně já to všechno platím. Takže demokracie 2.1 to má obrovský náklady a věnuju se mu svůj čas, takže kdybych to měl bát z tohoto pohledu, tak je to takto. Já samozřejmě příjmy mám díky RSJ velké. Jo. Tam, proč jako chápu. Ne, já si dneska nemůžu. No, tak to bychom se dostali do složité filozofické diskuze. V nějakém smyslu racionální je ten svět jako vesmír, jako celek, racionální je. To, co se děje, je ve skutečnosti extrémně v nějakém toho dlouhodobějšího pohledu dobře. Jo? Takže v tomhle smyslu neracionální v nějakém smyslu jsou lidé a tak dále, ale to je zase na delší. No, já budu připravená i za 2 měsíce, takže já si tam za 2 měsíce, já se budu. No, tak já
vzati zamyslí vám pravděpodobně teda ano, když se, jak záleží teda jako z chuty. Dobře, no. Ještě si musím rozmyslet tu hodinu sazbu teda, ale... napište e-mail na webu, je to a dostane se to ke mně. Ano? Chtěl zeptat, jestli podmiňujete demokracii 2.1 hlasováním elektronicky, anebo jestli připustíte ještě i ten nesmysl s těma papírovými listkami? My teď máme vyvinutou platformu, už velmi sofistikovanou, která se už používá, teď se bude používat v New Yorku. Principiálně ovšem není vyloučení to papírové hlasování, že my to necháváme na těch, kteří to chtějí používat. Takže některá města prostě, většinou třeba Portugalsku, oni to už mají v podstatě elektronicky, ale mají třeba možnost, že lidé mohou přijít a nějaká část se hlasuje papírově. Takže jako logicky ten systém nesouvisí přímo s tím, jestli to jakým způsobem, takže jde oboje. A my se nějak nevyhraňujeme. No. Že váš nadační fond proti korupci prověřoval klauzulu amnesty. A jestli už se teda jakoby zjistilo, kdo byl autorem amnestie, čí je těch 25 milionů euro švýcarský bance a podobně. Zeman řekl, že to odhalí, hodil nějakého právníka externího, který v podstatě nemohl se ani sám rozhodnout a spekuloval se o nějakých čerých pražských eminencích z ČSSD a ODS. Tak jestli už se aspoň zhruba ví. Nadační fond proti korupci to neskoumal, my jsme podali podnět právě do Švýcarska, řeší se to, já nevím, jak to je, je jasný, že to bylo prostě skorumpovaný. Jo, to je tam takový veřejný příklad je, nevím, jak se jmenoval, už je to nějakou dobu, ale z Jižní Ameriky přijel člověk, který byl tady odsouzený. Přijel, no, víte to, jo, takže to 14 dní předtím, než byl amnestie, byl tady, on by se na něj vztahovala, jo, takže prostě, že by šel doprovolně do vězení, těsně a tak dále, prostě je to jasný, že to, a já mám i další informace, jakým způsobem to fungovalo ohledně kauzy a tak dále, ale tyhle věci, ty vám nejsem schopen odpovědět, no. Já doufám, že se podaří dokázat to, a vůbec teď není podstatný, jestli Klaus bude odsouzený nebo ne, klidně jak není, ale doufám, že se podaří prokázat to, že to bylo skorumpovaný, protože pořád, já to nechápu, ale pořád je hodně lidí, kteří jsou úplně mimo, kteří jsou nějakým způsobem zmanipulovaný, kteří pořád tomuhle zlojedově věří, myslí si, že to pravda a prostě nevidí fakta, nevidí reály, což je fascinující. No a takže já myslím, že vůbec pro naši zemi a vůbec obecně pro ten princip je důležitý, aby ta pravda byla vidět pro každýho, kdo je jenom trošku rozumný. Klidně, ideálně, ať je to tak, nechť je to tak, aby klidně, ať se to jenom prokáže, klidně, ať je to zase tak, že nikdy nemůže být potrestaný, protože už to prostě nejde z nějakého důvodu a tak dále, nebo že to, jo, ale aby prostě bylo jasný, jak to bylo. To si myslím, že je hodně důležitý pro kompletní očistu toho systému a to je prostě důležitá. No. Ano? Já bych se chtěl zeptat, jak jste vy říkal, že vlastně to zlo není ta korupce, že to je ten následek, ale je to... No korupce je zlo, ale ten to jádro toho zla. No, no, no. Jsou ty lidi, teď třeba jste říkal, že jste s tou demokracií 21, byste, já vás nechci chytat za slovo, už do dalších parlamentních voleb nebo z dalších chtělí, ale... šance, no. Když jste třeba říkal, že vy byste do politiky nešel, tak to vyústí jenom jako to, že budeme mít sice super systém, ale budeme tam mít pořád ty zlí lidi, který za 4 roky budeme stejně si muset vybrat. Takže když budeme mít opaku jedný, příku jedný, pozitivní, negativní hlasu, tak aspoň třeba tato racionální část voličů bude potom používat více jenom ty negativní, protože budeme stejně volit jenom to menší zlo. Když tam nebudou prostě noví lidi a budou tam více méně pořád ty stejní lidi, kteří třeba už teď tam jsou 20 let prostě v parlamentu. Abych dobře odpověděl, aby to bylo na další diskuzi, ale dovolte mi říct, že v žádném případě neříkám, že všichni politici jsou zlí. Jsou tam i prostě charakterní, je tam dost lidí, kteří jdou do té šílené oběti, kterou já bych osobně prostě neudělal a šel do toho bahna a hádat se s někým. Například Martin Hausenblas. Děkuju za příklad. Jo. To je, a prostě tací lidé jsou.
A teď, a pak jsou, a jsou ale lidé zároveň, kteří by do toho třeba šli, kdyby si mysleli, že je úspěch rozumný a tak dále, stejně do toho nejdou. Teď třeba hodně lidí šla sáno s Babišem. Babiš je podle no, názoru, no, dneska vnímám hodně negativně, víc než dřív, ale prostě jsou lidé, kteří se o tu obnovu snaží. Ale vemte si tu jednoduchou věc. Za prvý, máte nějaké pravděpodobnosti rozdělení lidí a vy máte algoritmus výběru, kdy z toho rozdělení vyberete to v průměru horší a to jde do politiky z těch kandidátů. A teď máte algoritmus, který z toho rozdělení vybere to lepší. Takže to už je zlepšení samo o sobě bez other things being equal. Ano, bez dalších efektů. Ale samozřejmě tam ty další efekty jsou a mě budou. Když lidé uvidí, že je jiný volební systém, je jiná možnost, může kandidovat, je tam přímá volba, nemůže se nikdo schovat do anonymní kandidátky, tak prostě spousta lidí to zkusí. Takže nejen ti, kteří by to zkoušeli teď, že budou mít větší šance, ale přijde znova, přijde jich hodně dalších. Takže a teď ohledně toho, já je tam další faktorů, ale bylo by to na díl. No, takže tahle obava skutečně jako garantuji, že to je dobrý a neříkám, že hned první kole to bude ideální, bude to jistý proces. Jo, bude to jistý, ale už to první kole se projeví ten efekt toho, že lidé, hodně lidí tomu dá šanci a bude třeba kandidovat ti, kteří by jinak to ani neskoušeli. Další parlamentní vola, že nebo teda přes příští, že to je jako reálný skrz teda momentální politickou cenu, s kterou máte. No, tady ta realita, možnost, myslím si, že ta pravděpodobnost je menší než 50%, ale uvidíme, ta možnost pro příští parlamentní volby vidím v tom, že ty projekty nepoliticky se rozjíždějí úžasně a že již bude politická implementace jinde a že prostě může věřit tomu, že je dobrá šance, že už demokracie 2.1 dosáhne takový vyhlasu, že už naši politici to nebudou moc zazdít. Navíc je tam dost lidí, já myslím, že ta situace je výrazně lepší než v minulém parlamentu. Toho času není tolik, takže já věřím tomu, že to nastane a nevím, jestli to stihne do příštích voleb. Ale myslím si, že nějaká šance rozumná tam je. Počkejte, já se omlouvám, že do toho musím prčit, ale že už je tři čtvrtě. Jo, tak já teda jestli mohu posledních čtyři... Poslední dva dotazy, protože... Jo. Protože v dvě se zatýká škola. Jo, tak... Takže máte 15 minut na poslední dva, tři dotazy. Je, tak jsou tady čtyři, tak já bych teda nechal ty čtyři a poprosím teda, nebo budu takhle a zkrátím odpovědi, abych se vešel. No, takže ty čtyři, které byly, děkuji. Ano, kolega ten byl. Nebojte se třeba nějaký zvýšení machinace těch hlasů, který se nevyužil v té demokracii, třeba někdo využije jenom ty dva hlasy a ty dva hlasy ho nevyužijí, takže by s ním ani doma nějak machinovat? Jak machinovat, já tomu nerozumím, teď nikdo nemůže využít. No jako nějaký, já nevím, eminence třeba, že by to mohlo využít, jako, to se jenom nikdo nezjistí, že když hodím dva hlasy a nikdo použije třeba jeden můj další. Řekne, že jsem teoreticky někoho volil. No ale to je jako kdybyste řekl, že nikdo využije hlasy těch, kteří nevolili, že jo? Jo, to je to samozřejmě. Samozřejmě já souhlasím s tím, že čistě teoreticky může být o nějaké, o trošku víc náročnější ohlídat to, aby se nějaký smysl nepodváděl. To si myslím, že spíš detail, jako jo, technicky. To, co sociální udělá u nás, neděje, že by se podvádělo sčítání, nebo to, jako co se děje, samozřejmě skupčení hlasy, že se uplácejí bezdomovci nebo a tak dále, ale to se právě do demokracie 2.1 je výhoda v tom, že toto bude těžší, že jo? Že těžko, bude to, jako už je to složitější a tak dále, takže i to uplácení z tohohle smyslu by to mělo se zlepšit, no. No, ale toto by se nebál, no. Ano? To ne. Ne, to právě takhle. Pokud bude s minusovým hlasem, tak to už samo o sobě teda přijá spoustu, že budou chtít tomu Zlojedovi třeba Kalouskovi dát minusový hlas. Jo. To si myslím, že celkem, ale i bez minusového hlasu, a my to vidíme, i v těch hlasování těch říče, nebo to prostě lidé, lidi to baví.
Jo, prostě vy máte svoji nějakou palebnou sílu, můžete si vybrat, můžete o tom diskutovat, začíná to být vlastně demokracie hrou, to je taky takové heslo, to znam, bych chtěl připsat, demokracie hrou, kdy lidé přemýšlí nad tím, komu to dají, není to jenom jedna strana, mohou se o tom bavit, hospodě se můžou bavit o tom, komu to natřeli a tak dále, takže tohle je, to se zvýší hodně. Ano, tady. Já bych se chtěl zeptat, jestli máte nějakou doporučenou knihu pro základy stochastiky. No, já jsem čet Protraktor, hodně, já jsem čet knihy od Steva Schriba samozřejmě. Hodně mě bavil Protr a měl jsem jednu knihu, kterou bych doporučil, kterou si nespomínám, jak se jmenuje. Ta mě hodně bavila, protože to brala i právě z takového trošku hráčského přístupu. Takže se vám, ne, ten Proto je skvělý a slivší, tak já s touhle knihou se vám tam nepomohl. No. Já se schválně, kdybych tam ní narazil, tak si zapamatuju pro podobný. A kolega byl a vy byste znal teda pátý hlas. Tak jo, tak bych bude pět, teda, tak ještě bude ty. Ano. Já bych se rád zeptal, co byste poradil začínajícím investorům, na co se dá pozor, krom emocí a v souvislosti s tím, kdybyste vy dneska začínal, co byste udělal jinak? No, začínal. Co bych já bych to nechtěl měnit, ono totiž uděláte něco jiné, takzvaně zlepšíte, ale zase nemůžete vidět ty důsledky, jo, takže z tohle pohledu já bych nic jinak dělat nechtěl, protože jsem spokojený s tím, jak to dneska je, ale co si myslím, že by byla chyba třeba, co určitě bych nechtěl opakovat, dneska bych dělal jinak, tak by byl třeba přístup k řízení firmy, když jsem třeba největší akce na adresi, tak já jsem extrémně tvrdý a vlastně když jsem viděl něco neracionální, něco, co je špatně, tak jsem šel proti tomu a hodně prostě nehleděl jsem na to, že někomu jako zraňuji nějaké smysl jeho emoce. A považil jsem to, sice mě to trápilo, ale myslel jsem, že to je prostě nutný, že to prostě jinak nejde, že to prostě špatně, se to prostě musí udělat. No a dneska tohle bych udělal úplně jinak. No, prostě jsou, jak toho člověka přesvědčit, nebo prostě trošku v něčem jsou a tak dále, prostě tohle bych určitě dělal jinak, no. To bych, jo, to byla vaše otázka, no. Nebo ještě něco? Začínajícím investorům? Jo, začínajícím investorům, si říkal Blaštěry. No, já bych obecně skutečně poradil otevřít se té intuici a těm emocím a kontrolovat to ráciem, snažit se to spojit. Prostě to, co člověk cítí, že je dobrý, tak ono to často, prostě ta intuice je extrémně silný nástroj. To je, já jsem to už trošku nakousal, nezmíním se do detailu, a je to extrémně silný nástroj a jediný, co je potřeba to hlídat tím ráciem. Jo, protože to může být zavádějící, takže to bych řekl jako takovou obecnou radu a pak už jsou nějaký manažerské věci a tak, ale to nejsem manažer, na to není asi čas, takže to bych poradil. Máte nějaký osobní jako sen, který můžete jako nerealistický, ale budou třeba osobně? Mám, no. Osobní. Mám taky, no. Jestli mám nějaký osobní sen, který dnes může být narcistický a v budoucnu by se mohl splnit a není ten společenský. A já bych se ho nechal posadit asi. Ale odpověď je kladná. Děkuji moc krát. Začínal, protože jsem začínal, když jsem dělal čas a mohli jsme s tím, protože zajímavou přednášku. A vám,
bych chtěl tím posledovat naše Facebooky stránky, protože za necelý měsíc budeme mít podobnou přednášku se stejně zajímavým hostem, tak na to ní nepřijdete. A s tím nechce registrovat, pak nám 100 lidí nepíše potřeby, kde už se to neví. Tak děkujeme a přejeme pěkný večer.